Večera je pivovar Volt. Pivo, které má pořádné volty. A nezapomeňte si prý pivo dát strážnické brambulky. Chuť. To nejsou čipsy, to jsou brambulky. Ano, a nejen pro strážníky. A kozla si nekupuje. To už jsme vypili. Dámy a páni, chlapci a děvčata, vítejte pri novom Motobula je host. Je mi velkou cťou privítať mi mojho parťáka, brácha Tadeáša, menom Tadeáš Kmeťo, správně to hovorím. Áno. A všetci ho poznajú pod, jak se volá, Štádio? Tádio. Tádio. S někým i, když jsem tvrdý. Jo. A chcem ti ho predstaviť z jedného titulu. Za prvé je cestovateľ tak, jak by sa malo patriť. Povie ti, jak on cestuje na motorkách. Takže bude to o motorkách. Zároveň na nich fakt besne a nielen na nich, aj na autách. Ne, sem horem teda. Ako ti pomáha příroda zvládat stres? Krásne a určite mi pomáha víc než pan Bulhar. Ale v prvom kole ťa chcem predstaviť. Díky, že si sem došiel. V podstate ja som u teba. Ty ale... si došiel ke mne, ale nevadí. No to je jedno. Každopádne, kto je Tadeáš? Povedz, predstav sa nám. Kdo je Tadeáš? No, ne, kdo je Tadeáš? To já nevím, já se... Kluk, ne, jsi kluk? Dáš go bude. Počkej, počkej, jak moc mám zabřehnout do toho, kdo já jsem? Počkej, počkej, počkej. My nemůžeme vyděsit po jedné minutě. Alebo výber chráničů tohoto. Co to je chránič? Proto je důležité, abych byl správně učesaný. Jo, jasně. Na zdraví. Na zdraví. Já jsem se napil, sakra. Dámy a páni, chlapci a devčata, vítejte pri novom dieli Motobula je host a dneska ti predstavím špeciálneho hostia, ako Tadeáš, ne, ty ho nepoznáš vôbec, Tadeáš. Najhoršie je na tom, že ja som dneska sa s ním už toľko skrát smál, že už sa nedá seriózne s ním baviť. No, spomeň si na ten les. Tak jak nám to išlo perfektne tam, tak tam bude to vlastne. Tak to máš, hodin, máš tam filmu dost? 8 hodín, kamo. No, tak to je dobré. Tak to vedlo a noc. Počujem, tak nikto. Chudá Káťa. Káťa. Dámy a páni, chlapci a devčata, je tu z Brusu nový diel. Motobula je host. Dneska ti ho predstavím z viacerých dôvodov. Za prvé je to fakt dobrý motorkár. Nelen na ceste, ale aj v teréne, o tom sa dozvieš. Nelenže je to cestovateľ presne podľa môjho gustu, presne moja identická DNA, hlavne je to kámoš. Takže ešte raz ťa veľmi pekne zdravím. Ja tebe taky. Díky, že som mohol viesť tebe babičky do baráku, díky za liberecké fajnové pivo. Sme inak mimochodom na severe Čiech, jazdili sme v Polsku, v Nemecku, otrhli sme mu olejovú vaňu. Ešte som si tie kontrolky všimil, ak bych to zadrel. Jazdil som mu na kapote. Moto! Divočina! A tak ďalej, proste s Tadeášem je to vždycky proste divočina, ale to zistíš a možno ju zažiješ aj ty. Každopádne, Tadeáš, povedz mi, ne mne, povedz našim cteným a veľkolepým divákom, povedz, kto si, kto je Tadeáš? Zdravím vás, v první řadě tě musím opravit, protože pivo
které teď pijeme, není liberecké, ale jablonecké. Jo. A vzhledem k tomu, že Liberec a Jablonec mezi sebou má letitý spory. No jasně. Tak by to by... To by bylo průsob. Půlka lidí by to teď vypla to video. Jo, jasně. Jo, takže jablonecké. Jo, na volt. Na volt. Jinak, co o mě říct, no tak mám rád všechno, s čím je sranda. Včetně aut, motorek, čtyřkolek, je to vlastně jedno. Mám rád adrenalin a jsem takové trošku hovadu, dá se říct, maličko. Ale tak, abych nikomu neuškodil samozřejmě. To chcem právě povedať, že je to s nadsázkou, to berete v tom najlepšom slove zmysla a právě preto slove zmysla to Štrubi sa tež potešil. Oh my god. Ale právě preto jsme si s Tadeášom takto sadli, lebo máme spoločné DNA a hlavně ja vám môžem povedať, že jak práve pred chvíľou povedal, že aj s autami, aj s hocičím, tak môžem potvrdiť, lebo ty si vyučený automechanik, ne? Áno, áno, ja som vyučený automechanik s maturitou, ale vždycky tým, jak mne to táhlo ke všemu, s čím je sranda. Čak novýs. Tak jsem dělal i motomechanika a automechanika v autorizovaném servisu a tak všechno možný prostě různě, co mě bavilo, co se mi zrovna naskytlo. Musím povedat, že teda, že obrovský autíčkár, to znamená, že nelen, že mal viac aut, než mal vinetu šípov, to ti vybrávám, že je to pravda, a i dokonca veľa tých aut jazdil s nimi aj na streche. No prostě chcem tým povedať, že on tie auta fakt akože, on není ten, ktorý by jazdil s Fabio niekde pomaly, je vybral si skôr tie adrenalinové a hlavne tie japonské má záhodu v offroadových a tak ďalej, ale je fakt autička, že sa do toho vyzná, že veľakrát sám nechápem, že on mi vysvetľuje, kde čo je, to nemôžem tak urobiť a tak ďalej, čiže proste je to autička, ale zároveň jazdí na svojej krásnej motorke, na svojej Yamahe, ale aj s ňou zároveň cestuje. Jakú máš motorku momentálne? Teďko mám Yamahu XT600 z roku 89, takže ještě předpotopní nakopávačka. Blbu vzdorná, kladivo na čarodějnice. No jasné. A musím povedat, že keď jazdí, tak všetky čarodějnice utíkají. Dám na to čestný slovo. Akorát neutíkají od cesty, ale k cestě, protože všichni chtějí na tu motorku. Všechny teda chtějí na tu motorku. No, jasné, že si se zavrvím. No dobré. A keby jako? No dobré, takže dobré, máme tu XTčko a... A jsi s nimi kedy cestoval, alebo jazdíš len okolo v bajáku? No, mám ji teď za měsíc, budu mít asi 2 roky. A ne, kecám, pardon, už ji mám 2 roky. Mm-hmm. A teď se blížíme k hranici 20 000 km, což samozřejmě ano, jsou lidi, kteří najezdí tohle za půl roku. Ale přes sezónu, na cestě a tak. Ale já tu motorku využívám komplexně ke všemu možnému. Jak na asfaltu, k ostrým zatáčkám, na štuploch, no, na 8 stupňov, prší hmla a ten ide tak, že by ťa vyškolil tak, že by si na druhý deň si kúpil trojkolku. Ale aj keby ako, jazdí fakt fenomenálne. Každopádne, fakt využívať tých 20 000, treba si uvedomiť, že je iné jazdiť po lese a je iné sa dať na diaľnicu robiť 1000 na šupu. A verím, že tých, čo robia 1000 na šupu, tiež není veľa. Ale aj keby ako, a to ešte po diaľnicu. Každopádne, povedz, prečo si si vybral tú motorku? Povedz nám niečo o tej motorke. Jaká je? Je to lehký, nebo v úvozovkách lehký, necestovní enduro. Takový jakože v dřívějších dobách by se jí řekl sportovní, protože na poměry, já nevím, ku příkladu ku GSu, tak to má o 80 kilo míň, nebo možná ještě víc, jako míň kilo, no, je lehčí. Ale vybral jsem si ji, protože mám rád japonský auta, motorky a všechno čtyřkolky a naskytlo se to tak náhodou, taková správná konstelace hvězd, kdy jsem si řekl, tím, že jsem dělal třeba v KTMC mechanika, tak jsem nepotřeboval mít motorku, i když tam jsem měl shodou okolností Yamahu taky, ale crossovou 250, dvoutaktní, takže mě v oranžovém ráji stála vždycky moje modrá Yamaha zaparkovaná a všichni, co šli na ty KTMky, tak říkají, ty, co tam dělá ta Yamaha, jo, a všichni se dívají, říkám, já jsem přišel vám tady ukázat, jak vypadá pořádná motorka, já jsem se musel dotáhnout, jo, takže jsem vám to musel ukázat, jak vypadá pořádná motorka, ale... Stačilo povedať, že se ti líbí, ale vidíš, tu je právě to srdíčko a to je ten pravý motorkář. Dobře, ale jaká je, například, věděl by si povedať tomu divákovi, který uvažuje nad XT, že jaký je charakterová tvoja motorka?
Charakter té motorky je univerzálnost a hlavně ta váha hraje hrozně velkou roli, protože díky té váze si na ní člověk může dovolit víc než na velký těžký motorce a tak jako se učíme chodit odmala postupně po čtyřech, nebo plazice, líst po čtyřech, tak je taky dobrý začínat takhle postupně na motorkách. Není dobrý ve 20 si udělat řidičák, ve 40 si říct, hele, kluci jezdí na silničních motorkách, mezi tím 20 let nejezdit, koupit si potom litra a švihat si to na silničním litru a v první zatáčce vystoupit ven, protože nevíš, jak se k tomu máš chovat. Podpíšeme se pod každým slovem, to je nezmysl. Takže v tom je důležitost toho umění postupovat. Ne, že bych nikdy nechtěl větší motorku nebo tak, ale pro mě byla důležitá v tom, že je praktická. Je to jednoduchý jednoválec, snadný na údržbu, nic to nevyžaduje, jo, to je japonská motorka a proto jsem si ji vybral a hlavně designově prostě modrá, je to krásné. Líbí se mi, viděl jsem ji na inzerátu a říkám, ta je moje. A to je ta srdcovina. Dobře, teraz preskočíme jednu věc, jazdíš po teréně, máš to turácu, tu nádherné, hoj, musíš dojít, dáme ti tu možnost, každopádně. Nebo nezostal si len tu, zobral si ju aj do zahraničia, povedz nám o tej ceste, lebo toto je väčšinou, na to pozerajú aj cestovatelia a práve chcem, aby ste videli, aby ste pocítili, lebo s Tadeášom to máme spoločné, ne aj pohľad na to cestovanie, ale aj na to využívanie. Za chvíľu ti povie, kde bol, čo sa mu všetko stalo a tak ďalej, ale poviem vám jednu srandu, ja som mu raz ukázal jednu fotku a ja hovorím, tu som, vidíš na poli, ja nejdem po ceste, na prašnej ceste, v Rumunsku, na Transalpine. Ja presne na tej istej viem, my si to podľa tých offroadových ciest sme sa spájame. Čiže on je práve človek, a to ešte môže napovedať, že on jazdí tú krajinu, jazdí fakt tak, že ju zažíva z veľakrát z pohľadu, kde ju 99% motorkárov, ktorí prešli ten úsek, ju tak nevideli. Povedz nám o tej ceste, kam si išiel, kam si ju zobral XT-čko. Bylo to v roce 2023. Dostal jsem nápad, že prostě s kamarádem pojedeme do Rumunska na motorkách. On shodou okolností, i když by mohl mít velký GSO drahý, tak přece jenom podědil po tátovi Suzuki Big 750. Dobrá značka. Dobrá značka. No, z roku 88. Dobrá značka. Dobrá značka samozřejmě. Vestromark se nesmí nechat to zazdít hnedko. A tak jsme dostali nápad, že vyrazíme prostě na zhruba 10, 12, 14 dní podle toho, jak to budeme mít naplánovaný s pracema a tak. Takže vyrazíme do Rumunska a že to tak nějak jako nebudeme hrotit a pojedeme prostě po Karpatech, tak jak jsme tam byli autama, protože my jsme poprvé, já jsem se dostal do Rumunska autem v roce 2019 a zamiloval jsem si tam ty kopce a tu svobodu a ta krajina mě oslovila prostě víc než jakákoliv jiná, ale já takhle nejsem úplně cestovatel, že bych měl zcestovalých 60 zemí. To vůbec nevadí. 16 kontinentů nebo tohle, ale Právě tu tě zastavím, vždycky dám takovou malou pauzu. Je to velmi právě krásné, jak on ti právě teraz hovorí zo srdce, jak ho zaujala ta krajina. Bylo to hlavně prírodou, alebo bylo to aj lidmi? Čím to všechno bylo? Celkovým nastavením. Vlastně mentalita a i ta krajina mě úplně, to mě dostalo úplně. Já vím, ano, nejsou to 5000 hory, nebo není to jako v Gruzii, Gruzie je ještě krásnější, tam jsem teda ještě se nedostal, ale mám to v plánu. Ale dostalo mě to, že jsem přejel hranice, spousta pravidel, které tady musí být, tak tam nejsou, přesně tak. A člověk si oddychne a není to tak, že tady vidí policajta a hned má sevřený půlky a musí se bát, že hned přijde pokuta nebo cokoliv. Příklad jenom stručnej. Projížděli jsme tam s kamarádem v roce 2019 právě tím autem a policajti nás zastavili, když jsme se vraceli domů a vyběhnul za autem kluk, mladý Čech a říká, nebojte, nebojte, oni vám nebudou dávat pokutu nic, oni jenom, mě tady kleklo auto a já, že se musím dostat do Čech, tak oni řekli, že tady budou se mnou stát, dokud mě někdo nenaloží do auta, ale koukám, že vy ho máte plný, tak nic, tak čau, čau a odjeli jsme. Jo, a tohle to
si nedokážu představit, že by se třeba v naší krajině mohlo vůbec stát, nebo se vůbec nějaký takovýhle situaci přesně to je se přiblížit. To je. Ale to je, vidíš, právě ta věc, že on přijde na tu krajinu a on to hned ochutná a je to jak droga, lebo potom se člověk tam vrací a začne si vážit právě to, co tuto chýba, ta srdcovost, to, že z ničeho se nerobí problém, je to také lidské a tak dále. No dobré, ale fajn, vrátíme se naspäť k motorkám, lebo musím povedať, že on, keď tam aj na tých autách bol, tak väčšinou tam bol v teréne, aj k tomu sa dostaneme a bude to veľmi zaujímavé. Takže je fantastické. Veľmi pekne nakoniec, že si povedal o svojej motorke, prečo si si ju vybral, tak dobre, naložil si si ju 2023 a ideš do Rumunska, kde už bol. Takže kam si išiel? Dal si sa na diaľnicu a išiel si rovne? V principu věci jsme měli naplánovaný, že první den hned po práci bychom měli ujet alespoň 300 km. Samozřejmě realita se nám rozplynula už v Harachově, protože tím, že já jsem kousek od Liberce, tak jsme měli v plánu, že překročíme v Harachově hranice a pojedeme vlastně podél Krkonoš a českých hranic po polské straně. Řekneme si, tam jsme prostě nejeli, tak jsme si řekli, tak se podíváme na ty naše kopce z druhé strany. No, dojeli jsme do Harachova a na motorce mi začal týc olej, který jsem ten den ještě rychle měnil před odjezdem. A prostě se... To je jedno. Povedz, Tadeáši, jak se ti děje v tvojí Audině dneska? A v celku dobré. Ale ta kopec docela, teďka může budou problém. Proč nepřidáš? Nemáme nastartováno. Jaj, tak. A proč nemáme nastartováno? Nám chybí olej. Nemáme olej. Oil master. Ale jasné, pokračujeme dále. Prostě vzniklo to z toho, že na víčku olejového filtru jsem měl šroubek, který po 34 letech stáří té motorky už prostě měl načatý závit a ten šroubek nebyl úplně dotažený a nešel už víc dotáhnout. A neřešil jsem to chvilku, ještě pár desítek kilometrů jsem to neřešil, pak jsem se teda k večeru, když jsme si řekli, že budeme tam hele loukat, tak tam zastavíme na kopečku a přespíme tam, tak tam jsem si zahrál na MacGyvera, opravil jsem to, teď bude trošku ostuda, že s tím jezdím do dneska. A vidíš, ale je dobrý oprava, aspoň to svědčí o tom, že je dobrý oprava. Improvizovaný opravy vždycky vydrží nejdýl. To není v pohodě. Tak dámy a páni, tak to vám bude opravovat motorky. No jasné. A potom, co jsem to tam tak jako poopravil? Ještě možná ne. No, maličko můžeš ještě. Abych s tím mohl dojet, minimálně odjet tu dovolenou a plus ještě teda do teďka, tak jsme přespali v tom Polsku a druhý den jsme jeli zase dál. No, aby toho nebylo málo, tak samozřejmě Suzuki taky nezůstala neposkvrněná, tak po 20 kilometrech přestala jet. To mi stejně. Ne. Ale. No dobré. A potom jste išli na Slovensko, ne? Pak jsme přišli na Slovensko. A povedz to, co se stalo hore na tom kopci. Tam ještě musím dodat vsuvku, že my jsme měli v plánu dojet ke slovenským hranicím už ten první den. Jenomže my jsme se ke slovenským hranicím přiblížili až na sklonku toho druhého dne. A protože říkám, my jsme vyjeli z Čech do Rumunska, my nemůžeme druhý den být v Polsku teprve. To není možný. Musíme být aspoň na Slovensku. Tak jsme řekli, že přejedeme aspoň ty hranice a třeba 5-10 kilometrů za nima už se stmívalo, že si tam prostě někde přespíme, uděláme tábor. Rozbijeme. No a tak jsme našli takovou velkou houpačku na kopci. Dodáme fotky, všechno bude. No, a tak jsme tak jako se podívali směrem k Tatrám nad ty kopce, kde tam začínali. A viděli jste krásné hvězdy? Viděli jsme krásné hvězdy, v ten moment ještě jo, protože v 10 hodin jsme šli spát a koukali jsme, jak se na Tatrousa blízká. Na Tatrousa blízká, ale oni to byly ještě jako, Tatry byly hodně daleko, ale tím směrem jsme koukali. Tak aby to pochopili. Konečně se potkáváme, pane prezidente. Já to věděl, je to tady, žije hodně. Tak. Jo. A tak jsme zkusili spát. Za 3/4 hodinky nás vzbudil déšť, bouřka, bílá smršť, kdy ani v té noci, kdy blejskaly blesky všude možně, to byl ale jako blesk a hrom. No jasně. To byla největší bouřka, co jsem kdy zažil. No jasně. Samozřejmě jsme byli na kopci, kde za náma byl háj břízek, tenkých jako moje ruka, takže tam, kdyby uhodil blesk, tak my jsme jasný. Finish, to by byly dva párky osmažený tam. Tu právě chcem povedať,
nad hromom sa dá vyhrať, ale nad bleskom nikdy. Ne. Ak máte tu možnosť a budete na cestách, vždycky sa schovajte pod zastávku, niekomu aj do baráku, keby to bolo nutné, nebuďte v stane a tak ďalej. To vám len dávam ako v súku, lebo fakt je to veľa miliónov voltov a fakt sa to není to nutné riskovať, keď je tá možnosť a keď vidí, že to prichádza. Toto je iná situácia, on bol hore a zrazu to prišlo. Tak. No a je vám taká otázka, aj keď viem odpoveď, asi ti nebolo všetko jedno. No, v ten moment ne, protože já jsem se bál i sáhnout na telefon a podívat se, kolik je vůbec hodin. Mimo jiné s těma voltama, volt neuzemníš a tenhle volt uzemní tebe. Ono závisí, kolik, víš, závisí, kolik jich má. Jo, ono aj závisí, jak je rychlá obsluha. Taky. Lebo to je rovno prázdné, takže skočím po jeden. Ale no, a pokračuj dělej. No, půl hodinky jsme se tam, 3/4 hodiny jsme se klepali strachy. Postupně jsme mokli, protože den předtím mi přišla z internetu objednaná Celta, která měla být nepromokavá, což nebyla. Fajné. Takže to se vyplatí. Doporučíme vám ty stránky hnedkon. A tak jsme tak seděli, koukali jsme na ty blesky. Přemýšleli, ani jsme nemluvili, protože to člověk nemá slov, toho tak jako dostane. A přemýšleli jsme, jestli se z toho ještě někdy dostane. Bouřka tak nějak přešla. A toto Rumunska se dostane o hodinu, ale dobře, pokračuj. No. A bouřka se uklidnila, řekli jsme, že teda z půlky mokrý, zkusíme to ještě zaspat. Ale ještě pršelo? Ne, už ani nepršelo. Najednou to prostě přestalo po hodině klepání se v bouřce, no, tak to přestalo a odešlo to a přestalo i pršet. No a tak jsme si řekli, že to zkusíme ještě zaspat. No. 2000 years later. Nicméně po půl hodině rádoby spánku najednou projíždělo okolo auta. Ona to byla taková taková silnice, na kterou vlastně nikdo nemohl, to bylo jenom pro dopravní obsluhy. A 6.5 hours later. Najednou koukáme, zastavilo auto, vystoupili 3 holky, 2 kluci, asi místní, někde z diskotéky. A few inches later. Day 2, day 3, day 4. Najednou jdou, svítěj těma světlama, posvítěj na nás, jak spíme pod tou Celtou na té houpačce, na kterou oni se chtěli večer přijít líbat. A ta jedna posvítí a říká, čo to medveď? Tak to mi zvedlo náladu v ten moment a říkám si, jestli jsou tady ještě medvědi, tak o to je to lepší. No jasné. Jo. No chvilku posvítili, otočili se, nastoupili do auta a odjeli. No jasné. Říkám, dobrý, teď zkusím nemyslet na ty medvědy a tu bouřku. A jich tam je plná prdel, mimochodem, no. Dneska roztrhali jednoho. No, chudák. Další chudák. A zkusíme to zaspat, tak... A few moments later. Asi půl hodiny. Pokračuj. Jo, jo. Zaspal jsem asi zase půl hodiny a zrazu přišla zase ta samá bouřka, která už netrvala hodinu, ale trvala další hodinu a na meteoradaru už to jako vážně nevypadalo tak, že by ta bouřka měla jen tak odejít. Takže jsme se zbalili s mokrýma věcma, jsme se zbalili kompletně, naložili jsme zase zpátky věci na motorky, což jsme vlastně ještě dělali v záběhu, protože my jsme neměli, tím, že máme jednoduchý motorky, tak jsme neměli ani tašky přímo na ty naše motorky a ani kufry. Takže my jsme si vlastně po každý, když jsme to složili ty věci, tak to bylo jako originál. Takže po každý to bylo jinak prostě. Samozřejmě jsme si během cesty ještě vymýšleli ty způsoby a upravovali, jak lepší by to mohlo být. Takže jak jsme byli mokrý, naložili jsme se a vyrazili jsme se schovat alespoň pod tu přilehlou dálnici, kde už teda jsme po půl hodině počkali a ta bouřka už jako ta nejhorší bouřka odešla, ale stejně byla průtrž mračena, pršelo. A tak jsme usoudili, že prostě ve 2 hodiny ráno to, že tomu prostě ujedeme. Protože Slovensko je velký a byli jsme jenom na kraji. Po 600 kilometrech průjezdu přes Slovensko a další vod, který nás uzemní. Po 600 kilometrech už jsme jako začínali schnout, už to no, bylo jasný. Fajn. I když jsme měli nepromoky, to bylo jedno, no, byli jasný. Jsme celý durh. A tak jsme projížděli a už začínalo ráno sluníčko, teploučko, krásně jsme začínali schnout. Dojeli jsme na maďarské hranice, pak jsme ujeli... Přeskočíme hned do Rumunska. Přeskočíme do... Já už jsem chtěl říct, že v Maďarsku už to bylo pohodička, pač v Maďarsku bylo pro změnu 40 stupňů ve stínu, jo? Takže tam jsme dostali úplně. A je fantastický, že on to vě tak živočišně opísat, že člověk prechádza s ním každou tohle. Jak dlouho jsi tam byl?
14 dní. No a tolik času my nemáme. Nemáme? Jsi říkal 8 hodin, že to má. Právě proto. Maďarsko bylo v pohodě, ne? Maďarsko bylo více v pohodě. A přišli jsme do Rumunska, kde už si to znal, ne? Jo, tam už jsem to znal. A povedz mi, jak jsi se dostal tam hore. Na ty cesty, o kterých jsme se bavili. No, vyjel jsem tam na motorce. Ne. Jak to napadlo jim stávlo? Lebo veľa lidí chodí po té cestě dole, víš? My jsme to neměli naplánovaný přímo, že teď dneska musíme dojet sem a zítra musíme dojet sem, tak jsme to neměli. Na světě. To není dovolená potom, protože ty musíš spěchat, abys dohnal furt, držel se harmonogramu, všechno. My jsme si víš, prostě řekli, pěkno, ne, jdeš dál. Tak. A není na nic čas a vlastně si neodpočíneš a jsi furt v tom stresu a hektičnu. No jasně. Jako standardně, když chodíš do práce, to no nemusíš jasné. Pak jezdit na takovou dovolenou. Přesně tak. Protože motorka je svoboda přece. A prostě my jsme si ty místa hledali tak, že jsme si většinou jsme jeli po těch okreskách, protože v Rumunsku je asi jedna dálnice, že jo. No. Proto tam nemají dálniční známku, proto tam mají silniční daň, protože tam mají víc silnic a i tomu se nedá říkat silnice pořádně. Ale prostě jak jsme projížděli tou krajinou, tak jsme z části chtěli jet po těch trasách, které jsme projeli těma autama, ale pak jsme si třeba řekli po kousku té trasy, že tady je hezká odbočka a zkusíme se dostat tamhle na ten kopec. No a tak jsme prostě odbočili. Na ten kopec jsme vůbec nedojeli, samozřejmě jsme vyjeli úplně někde jinde, ale nám to bylo jedno, protože my jsme v ten moment si objevovali a už víme třeba pro příště, kam ta cesta vede, i když no v Rumunsku jsou ty cesty proměnlivý, takže... A dobré, ale kde byla ta motivace se hrát po kopcoch? Výhledy a ta příroda. Ano, to dostat se někam, kde ještě nikdo třeba nebyl. Nebo ne nikdo. Minimálně ne třeba Čech, jo? Chápem. Ale... To jsou ty moje extrémy. Chtěli jsme jít po Karpatech, protože hory. Máš rád hory? Mám rád hory. Nevím, jestli víc hory nebo moře, ale hory mám prostě rád. Moře mi nevadí, ale dejme tomu, že spíš bych si vybral hory než moře. Jasně, výhledy a tak dále. Výhledy a ta krajina prostě. Ale teraz jim zkus opísat, jak se lišíš, já vím, že se liší, jak se liší tvoje cestovanie před lidmi, kteří išli na Transalpinu, Transfagarašan, toto. A kde je ta motivácia? Moje motivace je v tom, že se nebojím toho extrémního, nevím, nebo nechci říct extrémního terénu, protože zase to XTčko není do úplně těžkého terénu, ještě když jsem tam měl naložený věci a plus ten big, tak samozřejmě taky jsme našli hranice biga, kdy už to nešlo vyjet ten kopec v tom terénu a tak, ale vlastně zkoušíme, my hledáme i ty limity těch motorek, i naše, toho motorkářského umu, ale snažíme se dostat co nejvíc na ty hezký výhledy a na ty hezký místa, které si myslíme, že za to stojí prostě. A obětujeme tomu prostě 5% životnosti spojky třeba, ale prostě chceme se tam dostat a nevzdáme to hned na poprvý. Tým chci ale tady až povedat, že na rozdíl od 99% cestovatelů, jednoducho povedané, kteří jdou po těch cestách, jdou na tě highlighty, spia v těch hoteloch, moteloch, já nevím, že to je zlé, ale v životě by nemali na to kuraži znať tie hory do tých Karpat. On cestuje to Rumunsko, a tak som to chcel povedať, on cestuje to Rumunsko po horách, ale ne po ceste. On sa škrabe na tie kopce, ktoré ty, ak si bol v Rumunsku a si na nich pozeral, tak on sa chrabal horom. S tou XT-čkou, s tým Derbigom. A to je pre mňa obrovský cestovateľ. Nie jedno, koľko prešiel krajín. Lebo ti hovorím, sú aj takí, ktorí prídu ich veľa, v podstate ho videli, ale chcem tým povedať jednu vec, že na toto netreba len kuráž a talent jazdí na tej motorke, ale aj tú odvahu skočiť na tú motorku a hrabať sa tam, kde pobehava brum brum aj hau hau a hrabať sa úplne na ten najvyšší vrch a teraz nevieš, či ťa chytí burka, či ťa chytí nič s hamakom, s tým. On mal prachy a môže ísť do hotelu, aj bol v hoteli, že on sa posteli nevyhýbal, on je kultúrny človek, ale chcem tým povedať, ale má to srdce ísť do cudzej krajiny, tak daleko, ktorú si možno ty nikdy nenaštívila a miesto toho, aby bol dole, už ty má strach toho, jak budem hovoriť, neviem reč, toto, jaké, meníš, leje, toto, chala, bala, čo budeš robiť, tak on ešte skočí na tú motorku a sere sa do tých lesov, úplne na koniec sveta, niekde hore, úplne do tramtary, in the middle of the nowhere. To som práve chcel tým povedať, kde je tá motivácia sa hrávať in the middle of the nowhere. Nejvíc asi ty výhledy a já si klidně sednu na půl hodiny a jenom se kochám. Když to stojí za to, tak já se prostě kochám a pak si řeknu, udělám si pár fotek samozřejmě, ale řeknu si,
Já jsem třeba až letos autem projel Transalpinu poprvé. Já byl 4x v Rumunsku a poprvé jsem projel Transalpinu, protože jsem neodbočil do lesa a projel jsem to autem teda, ale autem jsme to projeli po silnici. Ale hlavní k tomu věc... se ještě dostaneme. To ještě bude zajímavý. Ale k čemu jsem ještě se chtěl vrátit jenom bylo to, že my jsme vlastně za celý Rumunsko spali jenom jednou v kempu. Jinak jsme spali vždycky na divoko. V hamace, ve stanu, mezi motorkama pod širákem. Tak jsme to prostě, jak se nám to líbilo, jaký bylo počasí, jak jsme to cítili na tom daném místě, tak jsme to si to užívali prostě se vším všudy. Co ti to dává? No, dobrodružství, prostě zážitek. Vím, že na to do konce života nezapomenu, protože když to přeskočím jenom maličko, tak letos, když jsme tam jeli autem, tak jsme spali na jednom místě, na kterém jsme spali ve stanu minulý rok, právě na těch motorkách. A šel tam okolo pasáček letos a říká nám, hehehe, Ursus, a jde dál, ani se nezastaví. Ursus je totiž rumunský medvěd. Oh. A mě si tak, jsem se zamyslel a říkám, počkej, ale my jsme tady vloni spali ve stanu a jestliže tady letos chodí medvěd, jinak letos jich tam je 10 500, což je na 100 km čtverečních asi 10 medvědů a když odečteme nějaký velký města a všechno, není to moc velký hřiště, kde bychom jich moc nepotkali. A ještě i medvěd bude v téhle historii. Ještě dvakrát. Čekej. Čiže tím ti chci naznačit, že potřebuješ na to koule. Lebo ono je jedna věc o tom hovoriť, jedna věc o tom fantazírovat a teda, že právě ten, který nespadá do mojho kecalkového okrenka a právě proto si ho strašně vážím, lebo ten člověk robí něco, co by bylo zajímavé len čítať v knižkách. A on to žije prostě. Ale ne kvůli tomu, aby to odfotil a někomu dokazoval, ale kvůli tomu, že to miluje a naplňa ho to. Aj za riziko, a právě jdeme k strachu. Dobre, běhají tam ursusy, běhají tam hau, čo? Myslíš na to, keď si tam? To riziko když tam jdeš, je. Když jdeš večer čůra, tak na to myslíš. Mě to nevyprávě, mě přišel k ústanu, ale to je jedno, ale aj keby jak, ale víš, co ti tým chce povedať? Teraz na teba pozerá nějaký chalan, holka. Nejsi krásný, ona je krásná, nemáš ani vindru, ona má všecko, ty jsi idiot, ona taky, je ti souzena, královna. Ty sa hrábeš až do extrému. Ona tam možno nikdy nebude, čo není vôbec zlé. To nevadí. Každý robí prostě, čo chce, no tak. A čo chce. Je zbytečný přepálit, přecenit svoje síly a pak tam někde řešit problém, ještě nedej bože sám, na motorce třeba, že motorka mi nejede, nebo že jsem se tam někde fláknul, zlomil jsem si ruku v lese, kde to je, já nevím, 5-10 kilometrů do civilizace a okolo chodí medvědi, jakože chodí. Akorát o nich nevíte, oni tam jsou. Ale oni o vás vědí. Oni o vás vědí moc dobře, to se nebojte. takže tam je zbytečný. Cestujte na motorkách. Na motorkách, mají to jednodušší, nemusí vás tahat někde z auta ty medvědi potom. Chápeš? Ale hlavně tohle není pro posej. Ne. Ale to nechce povedať. No a já jsem ti hovoril, že my jsme identici v tohle. To je ta mentalita, jest, vidíš. Ale to ti chcem povedať. Divočáku, no dobré, vrátíme se k tomu. Tak ty víš, ale ty to asi neriešiš. Keď tam jazdíš, tak to neriešiš. A keď dobre, tak stále si dajme tomu na motorke, nejak to neriešiš. Ja si ťa predstavím, ak ideš na ten kopec, hore sa škrábeš, tam neuvažuješ nad medveďom. Vidíš, ne, to máš iné starosti. To máš iné starosti z toho, aby a tak, přesně. Ano. A aby si to vyšel, aby to prostě s tým nefláknul a tak. V ten moment to je zápal boje. Takže prostě ti to je jedno. Jasne. Ale i když jedeš... Prepač, teraz ma to napadlo. Ideš po tom kopci. A teraz zrazu stalo sa ti určite veľakrát, že začalo pršať, tým pádom sa mení povrch, terén a tak ďalej. Chcem týmto povedať, že Tadeáš fantasticky jazdí a je aj na sprievodca. To som zabudol povedať. Veľa vecí sa dozvieš, veľa novinek plánujeme, ale zmení sa povrch terénu. Jak to riešiš? Inak k tomu pristupuješ? Teraz chcem zabrnúť trošku do toho, jak ty riešiš ty terén. Proces si myslím, že to není takovej problém ako autem, což som sa letos presvedčil. A je důležitý umět si ne naplánovat, ale mít furt zadní vrátka v tom, že vím, že se to dá třeba objet a že sjedu někam a dostanu se někam dál. Je blbý, když člověk odbočí někam do blátivého úseku, ze kterého vede jenom jedna cesta zpátky. To je docela problém, protože pak musí
čekat třeba, než za dva dny přestane pršet a než to uschne a než se dostane ven. Protože mezi prachem, suchou hlínou a mokrým jílovitým blátem, který zalepí, třeba může zalepit i motorku, celý kolo, všechno to zalepí a ta motorka se nerozjede, protože ten vzorek je kompletně utemovaný a je hladký jako sliková pneumatika a ta motorka prostě se nevyjede. To je konec. A nevytlačí to ani člověk. To ve třech možná a ještě horko těžko. Nedej bože, když je to nějaký prudší kopec. A nedej bože, že tam je sám. A nedej bože, když ještě teoreticky v autě, k tomu se už pomaličky, ale rychle blížíme, že si vlieze, dajme tomu se zavřet, přichází noc, ten den není non-stop, ale když tam na motorce. Na motorce je to v těchto těch ohledech dost nepříjemný a je právě důležitý mít ty zadní vrátka. A vlastně tam je jediný riziko, ten medvěd víceméně. A vlci. A vlci třeba. Vlci, když je člověk sám na motorce tam, tak i ty vlci. Ale zase, když se člověk má stan, tak ten vlk přece jenom si myslím, že do toho stanu se tolik netroufne jako medvěd, který by tím stanem proběhnul, ani nevíš jak. A hlavně je jiné, keď stretneš jednoho a keď svojku. Ale aj keby o tom, teraz nechcem, aby to znělo. A my vás nechceme vyplašit, Rumunsko je úžasný. Nádherné, musíte ho určitě navštívit, je to fakt nádherná krajina, hudba a tak dále. A je originální, v tomhletom našem koutě Evropy je to originální. Samozřejmě Černá Hora je krásná, ale hezká zase jinýma jiným stylem. Každá krajina má něco a to Rumunsko přece jen ponuká. Keď máš rád prírodu a tak dále, a nemusíš ani takto offroadovat, a naopak offroadovat by si chcel, ponúkať ti z každého světa něco, je to přece jen něco jiné. Ale dobré, teraz by som sa chcel zamerať zase naspäť vrátiť k tej motorke. Mm-hmm. Dobré, si na tom kopci, prechádzaš to. Vždycky byla tvoja motivácia jazdiť mimo tej cesty? V tom to koresponduje s tou mojí touhou po té univerzálnosti té motorky. Já jsem v úvozovkách, teď se dostaneme k tomu hovadu v úvozovkách, ale já když pojedu a bude někde kolona na dálnici, tak já klidně odbočím doprava, přejedu pole a pojedu po okresce, když vím, že tam vede okolo okreska. A vím, že nejsem limitovaný tím, že když už mám motorku, nemusím kličkovat mezi autama, ale odbočím, vyjedu a jedu pryč. Jo, jasně, ale tady asi veľa lidí mám adventure motorku, ale z té diálnice, alebo aj z té bočné cesty se nevydá směrem do toho kopcu. Já se pýtám, kde je tenhle moment? Proč ty nejdeš tam rovně? Tam je Transalpina, proč ty se sereš tam na ten kopec? Protože jsem zvědavý, co tam je. A říkám si přesně to, kolik lidí asi tak odbočilo tady doprava. Chápem. Já jsem taky jistý a právě tam se stal ten moment, že já jsem mu ukázal fotku. Já to poznám, on si to pamětá podle stromů, podle všetkého. Takže... Já tam jezdím už z 80% bez navigace, protože ty cesty, samozřejmě ne zase celé Rumunsko, jakože mě zavřete oči a nebo zavážete oči a vysadíte mě uprostřed Rumunska a teď, že mi řekni, kde seš, tak vám to neřeknu, zas takhle dobrý nejsem. On to verí, já. To si nemyslím, že to někdo si myslí, ale... No byl bych doma dřív než vy, takže... Dobře, takže to máme s motorkou a teď vám povím jednu sránu. Tento rok išel na dovolenou. Každý musí. Vybral si pochopitelně Karpaty, Medvede, Rumunsko a zobral auto, tím, že aj autička velká tam jazdila aj na offroadov. Hovorím, ten, čo robí s motorkami, si nevíš ani predstaviť. Ten, čo robí s autom, si tiež nevíš predstaviť. Každopádne, dneska mám skúsenosť, ale keby ako. Nasťahali a tak ďalej, no nevadí. Ale aj keby ako. Zobral, išiel si na dovolenou pěkně a zobral si sa k mori, zobral si si slunečník, dal si sa do rieky, mal si 200 Čechov a Slovakov zľava a 200 zprava. Tak, přesně. A doprovodný vůz ještě sebou. Jasné. A štáb. A mal si sandále? Ne, sandále s ponožkama. No, s ponožkama. Tak, jo, samozřejmě. A teraz si pojď do realitu. Vzal jsem přítelkyni. Mám starší Audinu teď konkrétně, protože... To nemusíš až tak konkretizovat. Ne, jenom tak jako stručně naběhnu. Aha, vlastně, aby věděli, jasně. Aby jste věděli, že to není pro mě offroadování jenom s Audinou, ale že jsem těch aut vystřídal více jak 40. A mal Pajera a všechno možné. Tak. Ovela věc situované do té sračky, kde právě se dostal. Ale shodou okolností, já mám takový období vždycky podle aut nebo motorek, který zrovna mám, tak podle toho řeším, jaký období moje životní bylo, takže já si to pamatuju podle toho, jaký jsem měl zrovna auto. A teď to zrovna vyšlo na to, že hele, mám čas na dovolenou, nějaký peníze bokem a měl jsem zrovna tuhle tu Audinu Quattro. No jasně, pokažuji. U tebe už to nebaví. To baví. Ale tady mám pohodlíčku, no, jsem si že chtěl. Lidi to pochopí, tady to není placené. Daj odběr, že mají dát odběr? No dejte odběr. Nebudeme vyprávat. Nebudeme vyprávat, jak úplně, na to zjistíme.
musíme dolit. Jasné. Oni mají čas. Ono by to špatně vypadalo potom na videu. S prázdnou sklenicí. Víš, lebo na tom internete to je jak s tými diaľnicami. Víš, všechno je platené, tam všelijaký vyprávajú toto, tie historky, nedá sa to počúvať. My, vidíš, ty si to vieš predstaviť, my sme obyčajní ľudia, tak jak ty. A radi ťa privítame na budúci rok, veď uvidíš. Přesne, netlačíme nic násilím. Nemá zmysel. No, ale i tak si to dokážeme užiť. A na plný kole. Ale dobre. Počkej, násilím tlačíme Audinu dneska. To je další historie. Dobrodružství je každý den. Je důležité si ho jenom umět naplánovat, a když si ho nenaplánujete, tak pak je to teprve dobrodružství. Ale víš, na to potřebuješ trošku srdíčko. Prestat se tolko bát. Prestat počúvať aj tie rady tých cestovateľov, ktorí väčšinou len padajú, alebo všade ti vyprávajú, jak sa báli a ti povedia, že tam bol pes, tam bol to však. A oheň pálí a voda je mokrá. No. Treba trošku viac prekonať strach, keď niekedy plánuješ aj neodsúvať veci. Najväčšia komodita na svete je čas, ten nám týka všetkým takisto rovnako, takže tie svoje sny si plán. Ja viem, problémy, prachy, manžel, milenec a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej, ale sme tu teraz, zajtra tu nemusíme byť, takže ak plánuješ niekam ísť, vyjaž, ak potrebuješ si niečo kúpiť, užij si to dnes. Chvala Bohu a prajem vám všetkým, aj s Tadeášom, nech ste zdraví, lebo to je to najdôležitejšie, lebo keď ste zdraví, máte ten čas a keď máte čas si splňať svoje sny. A práve vám teraz Tadeáš povie, jak vypadá jeho dovolenka. Nech to bolo kurva tak psychologické, no? Ne, bolo to super. To bolo, ja som k tomu chtěl jenom dodat, že konkrétne táhle dovolená na tý mojí motorce, když sme tam jeli, no, tak není vôbec, nebo ne vôbec o peniezích, ale ja som vlastne utratil skoro stejne, ako kdybych bol doma. Takže to není jako, že mám 200 tisíc na účtě a čekám si, kdyby se něco stalo, skočím do letadla a letím domů. Ne, ne, já jsem prostě utratil, já nevím, řádově prostě, za benzín a za jídlo. Ty vole, počujeme ma, keď ty jazdíš okolo toho posraného baráku a natankuješ tam 50 euro a urobíš, já nevím, koľko robíš na 50 euro, dajme, no to je blbé, dajme tomu urobíš na nádrž 300 km, plus minus ide posrané. No, urobíš 300 km, však tých 300 km je takých istých 300 km, či jazdíš v inej krajine a jazdíš okolo svojho domu, však to sú tie isté nové. Takže keď mi niekto začne hovoriť o tých prachoch, do predale, tak veď pracuješ, alebo si odložil, alebo niečo, však ale nestojí to milióny. Fakt, ak si niekto myslí, že to cestovanie Je to vieš, luxusní cestování stojí luxusní peníze. Po hotelech, Tajsko, tohle, ale akože to nobo. Ale to zážitky. Ale to přesně, to je nic. Tady až by ti dneska nevyprával hned tyto věci, keby právě čo, bavilo by tě, jak by ti hovoril, jak si čistil zuby v té hoteli. To by stalo za ono. Ale někoho to baví, tak nech jde na jiný kanál. Ať si jdou, přesně tak, přesně. Ale ne, chtěl tady jsem je luxus, daj ten odměn. Tady je ten opravdový luxus v lese, jehlič tě píchá dozad, máš mokrý nohy. To je teprve luxus, jo. To ti nikdo nenahradí. Kamarády zlatý. Tak teda Audina hovorí, že Rumunsko, no a co dále, čo ďalej? No ještě jak jsem tam zapadnul tím autem asi, že jo? No to. Bys chtěl vědět. No, no. Zobral si přítelky, zobral si přijatelku. Přijatelku? Zobral si Audinu a išel. Zbalili jsme nějaký věci, tentokrát jsem to probnul bez rezervy. Jasné, len já jim jsem stále vysvětlil. To, kde on to hovado jazdilo s tou motorkou, on vyliezol s tým autom. Však aby pochopili, že kde si zapadol. Že ne, ne, ne všude, ale jo. Hodně krát jsme jeli tam, co jsem měl na té motorce, protože už jsem to tam znal. Extrém. No, s mojím městečkou jsem tam nešel, no dajme tomu, hovor, no. A co se stalo, kde to bylo? No co se stalo, no už jsme měli za sebou, já nevím. Prepač, mapuješ? Pozrej se na mapu, podle toho jdeš. Alebo si šel na svoje místa. Vím, že si byl na místa, které si už navštívil. Ale já jsem si řekl, třeba letos jsme s tím autem jeli u Sapanty. To je hned na začátku Rumunska, nevím, 150 km třeba od hranic. A je to na severu, kdy už nahoře, já povím, pár set metrů nebo pár kilometrů je hranice s Ukrajinou. A tam jsme jeli, já nevím, přesně, každý rok jsme tam jeli, co jsme tam byli, každý rok jsme jeli po té silnici, ale předloni jsem si všimnul takového hezkého kopce. V loni jsme to nestihli na motorkách a letos jsme jeli jenom já a ta přítelkyně v jednom autě jsme jeli a říkám si, a letos, tyjo, já bych se tam chtěl podívat na ten kopec. Odbočíš doprava, projedeš cestu po Šotolině a na mapě si najdeš zhruba, jak by ses na ten bod měl dostat, protože mapy v Rumunsku jsou
Neúplný. Ty jsou tak ze 30-40% se jim dá věřit, protože ta cesta, která tam je vyznačena, tam může být, anebo taky nemusí, protože jí strhla voda nebo něco. Takže je to takový jako, tak to musíme zkusit. Asi tak. Za prostě. Tolko peněz tolko. Tak. Nicméně na ten kopec jsme se dostali, byl tam nádherný výhled, byla to skála 350 metrů vysoká. Budou fotky, ale to jsem chtěl říct, že nebylo to plánovaný. My jsme projeli a já jsem na to nemyslel už doma, že bych se chtěl na tu skálu podívat. My jsme jeli okolo a pak jsem si říkal, hele, tak to zkusíme a takhle to víceméně funguje. Prostě jedu tam, kam se mi to líbí. Ale přesně tak to jsou tě zážitky, o kterých on hovorí. Já tak jazdím těž, já si nedávám velakrát body a velakrát lidi mi hoví a bol si tam hovno. Já jsem tam viděl kostel, hen tam je, víš, já dneska jsem ti hovoril, tam je pekný strom alebo něco, já se tam potom hrabem, já to chcem vidět. Dadel robí to jisté, to znamená... Já mám ten kompas tady. Přesně. Aj ty, je to po naučenie, od srdcárov, keď niečo uvidíš. Vykašli sa na ten hotel. Ne, ty tam môžeš za ním dojsť, ale urob si tých 20 minút, tú hodinu, niečo. Jo? Cestuj, spoznávaj. No dobre, no a hrabal si sa. No ale To sa dostaneme dál, to bol jenom príklad. Počkaj, toho. Spal si tam večer, išiel si naspäť do hotelu, alebo si... No, jak si spal? Za celých 14 dní, co sme to Rumunsko takhle si užívali, tak sme spali třikrát v kempu, a dvakrát v penzionu, protože ten penzion byl potřeba, hlavně protože jsem jel se ženskou. A... No jasně, ale vysvětli, jak jsi spal na tom kopci. No, to je jiný kopec. No, ale jak je by jako, no? No... Jak jsi spal, máš si madrác, ale... Ne, spali jsme v autě. Měli jsme vlastně, tím, že to je kombík, tak jsme měli vzadu lůžkovou úpravu, kdy jsme část věcí z kufru přesunuli na přední sedačky, ty jsme sklopili a měli jsme prostě dostatek místa na to, aby jsme se vyspali. Jasné. Víceméně metr místa madrace ve dvou, pohodička. Dá se to. Není to buchví jaký luxus, ale dejme tomu, když jsem tam měl tím jiným autem v roce 2019, tak tam jsem měl 125 cm, což už je de facto o trošku menší než prostě normální postel. No, takže jako nebylo to nic strašného. No jasně, ale aj to je dobrodružství. Aj to je dobrodružství. Lebo on přišel na ten krásný spot s tím krásným výhledem, dali si tam víno a nevím co, romantika, znáš to. Ale pak si lahli do auta. Nebylo to jak v tvojej posteli, nebylo to jak v hoteli, ale predsa si to ráno. Přesně tak. A viděl to. Vycházející slunce a teď i u toho západu slunce pozorovat ty pohoří okolo, kdy se každých 5 minut změní stíny a to je jako jiný místo prostě. Každých 5 minut, jako kdybych byl na jiném místě a u toho si piješ maďarský tokajský víno, který jsme si tam den nebo dva nebo tři nebo 5 dní předtím koupili a vezli jsme si ho sebou a říkáš si a nikam nespěcháš. A to je ten opravdový relax, to je ta opravdová dovolená, protože nemuseli jsme druhý den být o 300 km daleko v hotelu na čas mezi 6 až 8. No, ne, prostě jsme si řekli, tak se ráno vyspíme, zbalíme to a pojedeme dál a uvidíme, kam dojedem. To v hoteli nezažiješ. To nezažiješ v hotelu, to je pravda. Ideme na sraz. No. Ideme na sraz. Teraz dobře počuvaj. Po tom, co jsme projeli přes, já nevím, samozřejmě nějaký památky jsme navštívili, to se mi taky poštěstilo až letos, kdy jsme se dostali na Drákulův hrad, na zámek Peleš, to je neskutečný, to jsme zase někde jinde, ale... Ne, ale povedz, jasně. Jednoznačně, to je zase, je to, není to jako chodit po českých hradech a zámcích, ty mají taky co do sebe, ale tohle to bylo, to jsem v životě neviděl. Já jsem to viděl občas na Instagramu někde na fotkách a říkal jsem si, tyjo, to co to je, kde to je. A teďkon shodou okolností jsme si našli jenom, že nějaký zámky, nějaký body. To jsme hledali ale až třeba 5. den. No ale povedz to... o tom Pelešu. Jo, jo. No, je to dobré? Je to fantastické. To je takový kus... Co tam je? Vysvětli to člověku, když neví, o čem hovoríš. Je to ohromný zámek, který je hodně... zdobený dřevem a to, když se tam člověk postaví do hlavní místnosti, kde jsou schodiště ochozy, tak tam stojí a kouká a nechápe, že to dokázal vyrobit člověk, protože to je tolik ruční práce a tak precizní práce a neodfláknutý, že to prostě, já jsem to musel projít dvakrát, protože mi to hlava nebrala. A to je taky to, co mě na tom cestování baví, nejenom po Rumunsku, ale
objevování a kochání se touhletou krásou, kterou by třeba dneska už spousta lidí, nebo spousta, dneska už není ani tolik lidí, kteří by to třeba dokázali to v dnešní pravda. Době. To je pravda. A když si představím, že ten zámek tam stojí 500, 600 nebo i víc let, tak je to neskutečný, že se to dochovalo a že to furt funguje. A v také době, jaká kvalita a tak dále. U toto ti jednoznačně toto je fantastické, že si právě jim dal tip, že když půjdu do Rumunska, tak určitě tento zámek treba navštívit. Tak to jsme jenom tak jako, že jsme i kulturně vzdělaní. Počkej, ještě jdeme do Bukurešti. Co jsi tam urobil? V Bukurešti, no jo, to jsme si řekli, byl takový nápad už doma, mě teda napadlo, že bych si mohl půjčit. V Bukurešti je půjčovna motorek a já, protože jsem vášnivý motorkář, tak jsem si řekl, že bych si mohl půjčit motorku. Byla to čínská motorka? No, byla taky šikmouka, ale z Japonska. Jak jinak. A protože mám delší dobu zálusk na Kawasaki 636 Ninja, tak zrovna tu tam měli. A nabízeli, takže jsme prostě dojeli do Bukurešti. No jasně, zaplatil si. Zaplatil jsem jí. Byl jsi Bukurešti prvýkrát? Ano. Tu malá stop. Prvýkrát v hlavnom městě hned si zabere motorku. To je popiči, no. No protože potom, co jsem tam viděl tu dopravu, jak to tam funguje, tak říkám, tak tady je to rada na motorku, protože no, tady by jasné, mi, no, to by jasné. Mi, jsme 12 km jeli hodinu a čtvrt prostě autem, jo, to je neskutečný. Kupuj motorky a jezdí na motorkách jenom tam. Já se divím, že jsme tam potkali. A nejen tam motorky. Všade. Všude. No dobře, no, dali. Takže jsi si pojezdil, dobře. Pojezdil jsem. Jak se ale v rychlosti. Různorodá. A ne, taková trošku jiná než na standardní město, na který jsme zvyklí. Ta řeka, která tam teče skrz, to, jak tam měli udělaný ty kanály, mě třeba jako zaujalo. Byla i moderní, ale i jako taková, neměla úplně tolik historických památek, parlament. Jako máme v Praze. Parlament, ten samozřejmě to víme, to snad ví každý, kdo ví, že existuje Rumunsko, že mají rumunský parlament, kde ten je samozřejmě, to je budova no, sama o sobě úplně brutál, jo. Ale jinak bylo to prostě zajímavé, bylo to něco jiného, než je u nás. A tím, jak jsme si to užili na té motorce, tak jsme si to užili jako... No, užili. Prostě s Ninjou si to tam krájal. No, a kde si dal napít? No, 250 víc ne, ale... Ještě dobře, že nemají jurisdikci sem, ty rumunský fizlové. No dobře, okej. Okay. Živýho mě nedostanou. No, žádnou případě. Vůbec jednu věc, jdeme už zapadnout, kurva. Jdeme zapadnout. Potom, co jsme si dokonale užili dvě noci v Bukurešti v kempu, to byl vlastně první kemp, ve kterém jsme byli, tak jsme... 1000 years later. Jsme teda ve finále nedojeli, protože jsme museli tady ke kolegovi domů. K tomu se děje. Ale to se dostaneme ještě. To jsme ještě pár dní dopředu, ale to byl takový náš cíl, kam jsme jako museli směřovat naši cestu. Museli. No, museli. Chtěli. Nemuseli. Jak to? Ty jsi vyšel sem, že musel. No musel jsem, protože to byla moje zákonná motorkářská povinnost. Jo, takhle. Tak to si vážně, to musel. A ty no, pozvání jsem nemohl odmítnout, to přece to... A zaskončil na ten erky, ale to je zase jiné. To zase, o tom potom. No, o tom potom. Už kurva zapadí. Nevadí. No, bome. Stručně, jednoduše. Ne stručně, teraz by si mal být odkudy. Dobře. No. Ide autíčko po silnici, přehrada, ide městečko a najednou kouknu do mapy a říkám, najdeme si místo na spaní. Vyrazili jsme tam, lehká šotolinová cesta, tak jsme si tak hezky jeli ty 4 kilometry, ale jde o to, že den a půl už nám pršelo. A v ten moment, kdy jsme tam přijížděli, bylo třeba 4-5 hodin odpoledne, tak už začínalo být všechno dost promáčený a já jsem zaváhal. V ten moment jsem jednou... Ne, vážně? To se mi na těma nepodobal. Já jsem zaváhal. Já jsem dal Kátě telefon a řekl jsem jí, ať mě naviguje. Jej, takhle. Čiže v podstatě on zaváhal tomu, že ženský dal... Já, on to nejde, on je gentleman, to je to ne gentleman. To si dal ženský telefon, ne, bych koukat do navigace. Já bych byl bytej. Já bych byl bytej. Ale ta žena za to nemohla. No, odbočili jsme a ujeli jsme 50 metrů po blátě, který vypadalo a za sucha by bylo úplně v pohodě, bez jakýhokoliv problému. Ale jde o to, že to opršelý, hezký, lesklý bláto se změnilo ve 20 cm koleje, který
člověka prostě nedokázali s tím autem pustit. Chytli ho a... Pavel, volak, ne? No. To jsme se o ní zmínili a ona už mi volá. To jo, ne, ale ne, tak si to vybala, dáme pauzu. Ne, tak jo, tak jo. No. Tak jsme jeli po té šotolinové cestě a protože den a půl už pršelo, tak bylo všechno promáčený. Vy jste pečeli hluboké blato, všechno, no. Všechno a po té šotolině, co jsme jeli, byly kameny velký, takže tam to bylo relativně v pohodě, ale přijeli jsme těsně k tomu místu, kam jsme chtěli a tam vedla asi 50-metrová cesta, která byla bláto. Vypadala opršelá, vypadala jako dobře, že by byla sízná. Nicméně opak byl pravdou, byla sízná, spíš skluzná, protože v momentě, kdy jsem tam najel všema čtyřma kolama, tak jsem zabrzdil a se zablokovanýma všema čtyřma kolama jsme jeli těma kolema, kterýma nás to vedlo, těch 50 metrů z toho kopce dolů. No to nebyl úplně brutální kopec. Dopredu, ale povím, že on mal terné pneumatiky a má quattro, čiže reálně, vě si to představit, že na inom autě s normálnymi pneumatikami je úplný záver. To je konec úplný. A teraz to si zober, že je to auto, že ty si dal brzdy, to išlo dole, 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 viac a viac do tej kola prdele. Stály, všechny čtyři kola stály a my jsme jeli jako na sáňkách. Prostě. No. Šmíkali jsme se dolů z kopce a nešlo s tím nic. Samozřejmě. Jak nás to vedlo v kolejích, tak nejsem blbej, abych to nedokázal uřídit, abychom aspoň netrefili tam stromek nebo keř, takže no jasné. V tom to bylo ještě další vzrušo, že jsme to nesměli se tam zaseknout o strom nebo nabourat, protože to by bylo konečná. Dalo se otočit? Byla jiná cesta? Jiná cesta nebyla. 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 A ještě to bylo tak špatně situované místo, kdy rovně dál, tam byl takový kousek rovného plácku, ale pak to zase začalo klesat ta cesta, ale ta cesta končila, protože tam byla ta přehrada a tam byly srázy, tam byl konec. Bylo to dost jako patová situace, kdy jsme prostě věděli, že se musíme vrátit tou samou cestou nahoru. S tou toho se šmikli, lebo všechno dělej game over. To nešlo to obět, byly tam... ohrady, ale... A všade takisto bahno a sráz, vieš, ako vieš si predstaviť, čiže ty sa potom i s tom, čo si nevedel ubrzdiť, sa musíš vyškrabať hore. No. Do toho déšť a víš, že minimálne další den, nebo do dalšího dne bude furt pršet, tudíž jako furt to bude stejný bláto. Došoupali sme sa na ten rovnej plácek, kde sme samozrejme zapadli, pretože to auto, jakmile sa zastavilo, tak stálo, bol konec. Podařilo se mi asi za hodinu to auto odkopat lopatou a heverem, vypodložit kola. Podařilo se mi věc z toho bláta, tak abychom dojeli na plácek, kde bylo trochu trávy, kde to jako šlo se otočit. No jasně. A protože už bylo, jak jsem říkal, 4-5 hodin odpoledne, nebylo už úplně moc čas na to hledat jiný místo, nebo respektive tam zapadnout. Usudil si, že asi zostat je jediná možnost. No ještě v ten moment ne. V ten moment jsem chtěl ještě zmizet. Mm-hmm. Takže jak jsme se otočili, říkám, musíme to prostě zkusit propálit nahoru. Dojeli jsme do půlky kopce, konec, hrabačky a stáhlo nás to bláto zase zpátky dolů, kdy ještě ke všemu nás ty kole zasekly na štorc. No jasné. Takže tím jsme byli jako úplně vyřízený. Konec, no jasné. To byl konec. Išel jsi lopatovat? Alebo šel jsem ještě lopatovat. Jak dopadly tvoje nohy, boty a všechno? No, protože to bylo jílový bláto, který je prostě ten, kdo někdy byl trošku v terénu, nebo si jako harant hrál v kalužích, tak to bylo prostě to nejhorší bláto, co člověka může potkat, který vlastně úplně zalepí všechno, co jde. A protože jsme zůstali viset na břiše, prostě kola byly, vyhrabali si díry ty kola, takže prostě se to muselo začít heverovat, odkopávat, vypodložit kládama. Tak nezbývalo nic jiného, než prostě tohle. Samozřejmě nás napadlo dojít si pro pomoc do té vesničky, ty 4,5 kilometrů daleko, ale tím, že už začínala být tma, protože my jsme tam jeli v půlce září, jsme tam byli. To znamená, že už ty dny nejsou tak dlouhý, to světlo není tak dlouho a my jsme nechtěli... A vrácat se do té tmy. Tak, po tmě a pak tam teprve to auto dostávat z toho... Nezabuduje, že Ursus je úplně všade. To znamená, že ty medvedi tam běhají, aby jsme si stále rozuměli si představ tu situaci. To auto je zaseknuté, začíná se stmívat, ty si vstajde prdele. Koliko 3-4 kilometry bylo ta... 4 kilometry. Při představě... To není úplně tak málo, když ti zapadá slnko. To zrazu je velmi daleko, no.
Ta a pouluční osvětlení v lese ještě nemají. A druhá věc, nevím, či nějaký Lojza by večer išel někde s traktorkem něco, to je těž další tak. Riziko, víš? A jak bych to udělal? Nechal bych tam auto zamčený na štorc a šel bych pryč s tím, že mi ho... Nemůže mi ho nikdo vykrást, protože by z toho místa nikdo ani neodjel. No, ale nechtělo se mi všechno nechávat jako, tam. No, jasné. Jo? Situace je prostě velmi zvláštní. Situace špatná. Samozřejmě tím, že to jílový bláto bylo tak lepící, tak já jsem automaticky rezignoval na jakoukoliv obuv. Takže jsem tam chodil bos, chodil jsem tam 2 hodiny kolem auta, obkopával jsem ho, heveroval, vypodkládal, snažil se s tím rozhoupat to všechno možné. A vnitřní auto si dojel do zbláta, ne? Jo, docela jo. Jo, jo. On totiž to za mnou došel potom v Rumunsku a já jsem to bláto viděl a dokonce on ho má v autě možná i dodnes. Jo, ne? Jo. To abyste si nemysleli, že on je celý odbahnálen v Rumunsku, tak to běhá i doma. On si nosí to rumunské jak talisman. To je, no? Přesně, to je tady v srdíčku a kus toho Rumunska pořád cestuje se mnou. Ale abych se k tomu vrátil. Prostě byli jsme tam zapadnutý, obkopával jsem auto, podařilo se nám pohnout za ty 2 hodiny s tím autem třeba o 5 metrů, ale tam to bylo konečná. A v momentě, kdy jsem tam měl hever celý obalený blátem, nohy obalený blátem, mokrý jsem byl, chodil jsem tam jenom v trenkách, protože prostě člověk si chce zachovat co nejvíc toho čistého oblečení a... Neklam, si nudista. Exhibicionista. No, já se... no. Ne, ale v momentě, kdy už se stmívalo docela a takhle tam na mě svítili asi 15-20 metrů nějaký očka nad zemí, asi liška, těžko říct. Maybe. Tak jsem prostě usoudil, že jdeme spát a je konec ten den. Věci je to jsem, bezpečnější. Je to bezpečnější. Člověk nikdy nemůže vědět, co tam číhá, kde zašel mu. No děkuju pěkně. No protože je dobrý to nepodceňovat. Protože půl hodiny kopání navíc, aby mi to stálo za nějakou újmu zdraví, při nějakým souboji se šelmou, jo, mi za to nestojí. A i zuby vlka v prdeli, není nic příjemného. Není, není. No takže vyspat se je dobré. A i teraz si se vyspal, a teraz ještě povím jednu věc, spinkali jste všechno fajn, nepočul si nic vonku, nic. Ne. Rychle se setmělo, já jsem si dal Ursuse tekutýho. To je pivo. Ursus Premium, doporučuji nekupovat fara alkohol, protože to je nealko. A hlavně máš koule, kupi si s medveďom preca pivo. Ursus, prostě vždycky Ursus. Přesně. No. A to je možná důvod, proč? No to bojím já, že ano. No. A teraz vyspal si se dobře, ne? No ani ne, protože já, abych nezasvinil celý auto a tu madraci a přítelkyni a tak, bláta, já měl nohy od kolena dolů od bláta. Tak jsem spal prostě na tom nejzablácenějším místě, což bylo za volantem, v sedě víceméně, protože to nešlo sklopit kvůli té madraci a tak. Day 2, day 3. Obalený dekou a prostě jsem se, napil jsem se Ursuse a řekl jsem, jdeme spát. Šli jsme spát. Co přišlo ráno? Ráno přišly zalepený očička a zamlžený auto. Postupně jsem začal odmlžovat auto a koukat, jestli čistě náhodou kolem auta něco neprošlo. Protože okolo bylo bláto, bylo by to okamžitě zjistitelný, protože tam by nikdo neprošel, aniž bych to nezjistil. Každá stopa je, každá stopa je všechno vidět. No hádaj, schválně. No tak. Bol, nebol? Možná. Ne. Postupně jsem začal rozdělávat auto, začít zase se připravovat psychicky na to, že ho budu kopat, vypodkládat všechno. A tak jsem si obešel okruh 2 metrů kolem auta, říkám, nic tady nešlo, co by se tady asi mohlo pohybovat, že jo, jsme jenom v lese, na kraji, u městečka. Ale ten hever, který jsem tam měl mrsknutý, obalený blátem, byl asi 10 metrů před autem. A protože z jedné strany vedle byla ohrada, říkám si, jo, budu potřebovat ten hever, dojdu si pro něj. Šel jsem si pro něj a těsně vedle toho heveru koukám a tam medvědí ťápota, která byla větší než moje chodidlo, tak jsem se tak porozhlídnul, šel jsem si sednout na 10 minut do auta a přemýšlel jsem o tom, jestli mi to stojí za to, abych tam kopal kolem auta, když tam prošel medvěd. Protože my jsme mu stáli v cestě s autem. On vlastně, my jsme potom našli stopy, že on šel po té naší rozblácené cestě ze spoda, přišel k autu, obešel auto. Počas toho, co spali. Potom, ano, v noci, co jsme spali, protože my jsme spali, já nevím, od 9 hodin nebo od 9:30 do 7:30 ráno.
a on vlastně prošel, obešel auto a šel nahoru dál v té cestě, ve které my jsme měli pokračovat, aby jsme se dostali zpátky na tu šotolinu. Takže to bylo takový probuzení lepší než kafe, bych řekl. A byl tam medveď? No, paradox je ten, že jsme tam našli i ťápoty nějaký srnky nebo jelena, těžko říct. Byly ten by nehrál roli. Ten by nehrál roli. Ale teraz ten druhý. Ale pak tam byly ještě stopy psovité šelmy. Nevíme, jestli to byl pes baskervilský, anebo jestli to byl třeba i vlk, který v tom teritoriu je premnožený. Tak. My stejně jako medvědi, že jo, protože tenhle té havěti tam běhá opravdu hodně. Já bych hodně. Tam čivavu nečekal. Tak, tak, tak. Ale zajímavé, že vy jste tam spali a vám tam běhal okolo jako medvěd. Já jsem se napil ursusa a on věděl a řekl si, tady chrápe nějaký velký ursus, to nebudu, půjdu po špičkách, abych ho nezbudil. Ten ještě otrhne hlavu. No to bude, keby jako, no a keď si to viděl, ty jsi se odfotil nohu si pritom? Ano, ano. Ale aj tvoje přítelkyně. No jaké to bylo, keď si to viděl. A počkaj, teraz jdeme vykopat auto a jdeme hoře a jdeme za pastevcem, kterému si povedal, že tam běháme. Ano, auto, protože my jsme věděli, že druhý den ráno už nebude pršet, což od nějakých 6 hodin byla pravda, tak to je dost důležitý fakt, kdy během deště je bláto nějaký, ale jakmile přestane pršet a nedej bože vysvětne sluníčko, okamžitě se to začne měnit v lepidlo a modelínu. A vlastně ty vlastnosti toho bláta se hrozně mění. To je důležitý i při jízdě na motorce v lese nebo po rozbláceném úseku a nebo i autem, když řešíte takovouhle věc, jako je zapadnutí. Protože my jsme se modlili za to, aby přestalo pršet alespoň na 5-6 hodin, protože to bláto okamžitě změní vlastnosti a začíná to fungovat. Za jak to začne tvrdnout všechno, je větší šance a fakt tomu autu stačí málo, aby se rozpohybovalo. A jakmile auto se rozpohybuje, už je vyhráno skoro. Polovici vyhráno. Tak. Lebo v offroadě právě platí, či na motorkách, alebo na autě, že dokým to ide, dokým sa pohybuješ, ještě je dobré. Ako náhle zastane, že fakt průser. A počúvaš to teraz od profika. On ti teraz hovorí ty cestovateľské, ale reálně tady je velký profik, obrovský profik na offroad, takže aj právě ti hovoril o tom blate, jak sa mení, ono to funguje takisto jak na autě, takisto aj na motorke. Takže velmi dobře počúvaj a možno ti to pomůže právě v tvojom rozhodovaní, jak aj Tadea sa modlil za to, aby chvíľku bolo teplo, aby chvíľku bolo slnko, nepršalo, aby sa mohol pohnúť ďalej. No dobré, a zrazu čo? Hlavně tam bylo důležitý to, ten pocit tý beznaděje, protože jestliže den předtím, než jsme šli spát, jsme se neodhodlali k tomu si dojít pro pomoc dolů do toho městečka, tak potom, co tam byly medvědí ťápoty, bych tam nešel už tuplem. Právě. To bylo právě to radikální, ta změna toho, já jsem klidný člověk a umím problémy řešit, dokud to není úplně totálně brutálně v háji, tak já je dokážu vyřešit. Mě to musím povedat, to mám zkušenost, já jsem přesný opak, no, to je úžasné, Ale prostě stejně jsem řekl, že do žádné vesnice nejdu a akorát mě to motivovalo k tomu, že prostě jsem si zařval několikrát, já tady nechcípnu a medvěd mě nesežere. Takže jsem se prostě odhodlal, trvalo mi to kopání díl, kvůli tomu, že jsem třikrát kopnul a ohlídnul jsem se, jestli náhodou nejde, abych měl alespoň 5% šanci stihnout se schovat do auta. Jasné, aby tam teda nesežral. Aby mě teda nesežral, protože Káťa koukala do zrcátka zrovna, že jo, ženský, že jo, no, jasné. Samozřejmě. Ale pozdravujeme jiné Káťu. Pozdravujeme Káťu. A bylo to kouzelný v tom, že když už jsme se rozpohybovali, hlavně my jsme se dostali z auta ven, protože jsme všechny věci, nebo 90% věcí, co jsme tam naložili, jsme vyndali ven, tudíž auto se odlehčilo a ještě jsem to hodně odkopal, vypodložil klackama všechno a pak prostě jsme se dostali zpátky nahoru a podařilo se nám vyjet nahoru na tu šotolinu spevněnou a to jsme si, tak se nám ulevilo, že to bylo fajn. Po tom dobrodružstve, ale zostali tam spát do toho medveď, vlk. A nakonec sa im to podarilo. No a potom prišiel pastevec. A vracíme se zpátky k tomu městečku a třeba po kilometru a půl, říkám, drnčil nám tam plech, ten nám upad, kryt pod motorem, to je možná problém, proč dneska jsme řešili problém, ale to je jedno, to je jiná story. A
Potkáme pastevce, který šel tam do jednoho takového domečku, který jsme měli, ale to už byl taky domeček jako mimo civilizaci. To bylo takový jako a všude vysoký plot, osnatý drát. No jasně. A pak už jsme pochopili ráno proč. Když jsme tam den předtím měli, tak říkám, proč to tady mají. A pak už jsme to pochopili. A potkáme toho pastevce, který samozřejmě neuměl anglicky. My jsme se domlouvali rukama, nohama, nějaký základy rumunský mám. Ursus je základ. No jasně. Bez toho se člověk nehne. A tak mu říkám, zastavím u něj a ukazuju mu, že nahoře jako, že tam je Ursus. A on, no, tady jako že tam nejsou. Kráva. A já říkám, ty vole. Vytáhl jsem telefon, ukázal jsem mu fotku s tou ťápotou vedle té mojí nohy a on... Zrazu už to začalo být sranda. No. Sebral se a odešel a říkám, nechať tě se žere, ale, ale dobře, to bylo dobrodružství. Tomu hovorím ale dovolenka. Tak si zober, že on zobral auto tentokrát mimo motorky a urobil vlastně to isté, čo robil s motorkou a vlastně mal, zažil vlkov, zažil drákulu, zažil nádherný zámek, Bukureš, na ninja. Tomu hovorím dobrodružstvo a to je právě to srdce toho divočáka, který se oplatí, nevím to povedať ani v slovenčině, vzhlížet aj k ľuďom, jak je ta dráž, lebo právě keď si zoberieš len kúsok 1% z toho, čo si právě počúval a počúval, tak zažiješ aj ty tieto dobrodružstva. Chvála Bohu, sa mu nič nestalo ani jeho priateľke, ani raz, ani druhýkrát, ani tretíkrát. Ale dneska tu môže sedieť a mohol sa nám a veľmi pekne ďakujem, že si sa nám zdieľal tvoje dobrodružstvo, ktoré nekončilo, lebo zrazu prišiel za Bulharom. Áno. A ešte aj s tým rumunským blatom od toho medveďa toto tam zajebane celé auto došiel a inak mimochodom, no, on to auto má od hliny, od hocičoho, dá sa povedať aj a nelen v Rumunsku, skoro všade. A dneska som s ním jazdil, no blázinec. Každopádne. No a sme sa stretli a zakončenie tvojej dovolenky bol taký. Vygradovalo to v dokonalosť a to bylo vlastne, to byla taková dokonalosť, kdy sme si už dva dny predtým, než sme dorazili, volali s Bulharem, jestli náhodou je doma, že bychom sa za ním stavili, pretože přece do Čech to je proste po ceste. A tak nás napadlo, nebo mě, jestli by dokázal zařídit, že bychom si půjčili motorku ještě v Bratislavě. Bulhar všemocný dokázal zařídit. Přijeli jsme tam, sešli jsme se, dorazil na svoji Suzuki. Přijeli jsme před prodejnu Yamaha. Já jsem tam osedlal svoji platonickou lásku, kterou jsem tam odpanil. T700 Yamahu, tenérku. Na kterou bych si i přál prostě, nebo mám na ní taky spadeno. Bude, všechno bude. Ale spojilo se to s tím, že to bylo tak, to bylo teď zase taková náhoda, kdy my jsme přijeli, projížděli Bratislavu, kdy byly povodně. To se tak sešlo úplně, to je, to kdyby člověk rovno chtěl naplánovat, tak to nenaplánuje. To bylo rovno v tom čase, kdy vlastně sa vyrialo úplne všetko. Dunaj, Lejta a boli tie najväčšie povodne. Takže ak si pamätáš nejaké povodne, áno, bolo to rovno v ten moment. Takže on zobral 700 a ja hovorím, fajn, urobím ti exkurziu. Ja som ich zobral po Bratislave, zobral som ťa na Slavín, videli hrát, proste všechno. A pochopiteľne zobral svoju priateľku, tá bola za ním, Káťu. A týmto ju zdravíme. Ale z českej armády, keď sme išli napríklad na Bratislavský hrad, tá nám takto stála v takom postoje. Kamená tvář pred motorkami, lebo sme boli pochopiteľne na zákaze parkovania. Proste sme porušili všetko, že mi nás zobrali aj legitku do knižnice. Ešte sme si dali srandu z policajtu. Áno, presne, ale ona bola v českej armáde v tom maskovanom a tam tak stála, jak keby to bola prezidentová motorka. Tam nikto by si netrúfol, nikto ani na to sa pozrieť na tú motorku, takže za to ti veľmi pekne ďakujeme, Káťo. Takže zobral som ich a potom som ich zobral do Rakúska, kde vlastne sme išli počítať utopených Rakúšákov. Tak. Ja som napočítal 27-32, ne? Mm-hmm. No, on vyhral. A vlastne celý ten dne bol vytopený. No a sranda prišla na tom, že chcel som ich zobrať na veľa krásnych miest, ktoré mimochodom nájdeš, keď sa staneš členom, máš ich tam exkluzívne videa. A chcel som ich zobrať vlastne na veľa krásnych miest, nech strávime aj zaoffroadujeme a tak ďalej. Lenže zrazu prišiel práve ten problém, že všade nás chytili zákazy. Čo sme urobili? No pochopiteľne sme išli ďalej. Potom nás chytili ďalšie zákazy. Už boli veľké,
tak jsme išli zás ďalej a už nás potom nakonec chytili fízli. No a ty nám povedali, že vlastně všade je to zaplavené, meter a pol vody, uh-huh. celé dediny v prdele. A si hovorím, však ja som na vestame, ty vole, ale na ten rok, keď prejdeme všetko. A on hovorí, áno, nie, že viete plávať 1,5 metra pod vodou. Takže my nakoniec sme si to museli celé obcházať, ale a potom sme offroadovali, bolo akože grillovali sme, boli sme u mňa raky a keci, všechno, proste bolo to perfektné. Na tom jezeru? Co na jezeru? Slovenském sme byli, rakouským. Jo, boli sme na nádhernom, krásnom jazere, ktoré je najväčšie v Rakúsku. Rovno tam to bolo, tam to bolo úplne dokonalý. A hlavne v ten moment, my sme s Káťou, když sme projížděli, když sme boli na tý dovolený, tak my jsme vyrazili a v Čechách začaly deště a pršelo a mělo přijít právě to zvýšené srážky na metr čtvereční, že budou povodně, tady tím vším hrozili a my jsme jeli a my jsme vlastně v Rumunsku chytili jenom 2,5 dne, kdy pršelo, shodou okolností samozřejmě s tou situací a my, jak jsme si tu dovolenou užívali pořád, vínečko, západ slunce, jezero, občas výhledy, nějaký medvědí, občas nějaký medvědí, tak my jsme tím hrozně museli provokovat na Instagramu ty naše sledující, protože my jsme si to tak užívali a tady všichni řešili. Povodně, teď to přijde, barák vyplavený. A potom jsme šli do Itálie. A potom jsme šli do Itálie. A my jsme vlastně pak přijeli k Bulharovi a bylo tam bylo 28 stupňů, krásně teploučko, do toho ty povodně jsme objížděli, přijeli jsme na to jezero krásný, pak jsme byli u něj doma. Počkej, myslíš v Itálii to jezero? A v Itálii, áno, áno. Potom sme dělali takú srandu, že ono, boli sme u Neusiedleru, jedno krásne Rakúske jazero, hovorím, daj sa kanálom, a rovno zapadalo slnko, fakt to bolo malé. Áno. Tam je taký maják, určite si tam bolo, aké nebolo, doporučujeme, je to v Podersdorfe. A tam sme boli, bolo to fakt nádherné, užívali sme si to, ale to bolo tak krásne pri tom západe, že to vypadalo, jak to bolo, lebo to je tak veľké, jak môže, že? Tak. Ja som ho natočil lebo toto a oni tam napísali, že sú v Terste v Itálii a to zverejnili. 99 zo 100 expertov by neverilo, že proste to není pravda, takže to bolo akože fantastické. Ale to bolo tak kouzelný ten okamžik toho zakončení toho všeho, protože my jsme tam přijeli, bylo 28 stupňů, zapadající slunko, krásně teplo, bez větří, aj kradený víno jsme měli, hroznový, a zapadající slunko, živá hudba a pár nějaký páry milostný si tam seděli a byla taková pohodička, že to prostě to je skoro nepopsatelný. O čem je život? O ježdění na motocykel. Ale to ti nemusím popisovat, pokud si to zažil. O ježdění na motocykel. Velmi pěkně se ti chcem poděkovat i za našich hostí, bylo to strašně zajímavé. A víš, že bylo strašně pěkné, že jak si to hovoril od srdca, tie zážitky, ten každý krok, to bolo fakt, že ako toto, určite si to precítili aj vy. Mimochodom, už som to veľakrát hovoril a chcem to ešte raz povedať, veľmi, poznám strašne stovky motorkárov aj cestovateľov, ale Tadeáš je jeden z mála ľudí, ktorých fakt obdivujem, lebo jazdí, alebo v mojich očiach, tak jak by mal cestovať a zároveň aj jak jazdí v teréne, je niečo neopísateľné. A jak jazdí na štuploch, na ceste, počas dažďu v 8 stupňoch, si nevieš predstaviť to a ja by som si cvrkol, takže akože klobúk dole pred ním. Ono to trošku hranicí so šílenstvím. Každopádne, kam tým jerím, veľmi pekne ďakujem, že si nám sa zveril, ale na každého svojho hostia mám pár otázok. Všeobecný. Teď som sa začal báť teprve. Medvied dobrý, ale teď som sa začal báť. Bolo sa začína každopádne, lebo práve o to, že mal som vedľa seba už veľa cestovateľov, motorkárov a ja im väčšinou dávam všetky také isté otázky, lebo každý má na ten pohľad iný. Na tú istú otázku. Inak niekto cestuje, inak niekto jazdí a tak ďalej. Preto každý aj z našich divákov si to vie potom vo výsledku porovnať, lebo každý sme iný a to je správne. A povedz mi, kto je pre teba cestovateľ? No to bylo takový to kliše, jakože každý, kdo vyrazí, nebo prostě každý, kdo o tom jenom nekecá, ale pro mě je to cestovatel, který tu zemi doopravdy ochutnává. A to není jenom samozřejmě o jídle, ale je to i o tom, že se tu zemi snaží poznat tak, jako ji nikdo jiný nepoznal. A nebo ne jenom z těch běžných turistických míst, ale snaží se to prostě, aby to nebylo jenom to, že projedu to po dálnici, nebo
já nevím, ujedu 5 kilometrů v tom státě přes hranice a řeknu, ha, byl jsem tam. Pro mě je cestovatel ten, kdo si tu ten stát opravdu umí užít. Hmm. Proto já to mám s tím Rumunskem tak zažitý, protože mně se tam hrozně líbí a samozřejmě užil bych si to v jiných státech. Jasně. Taky, já nevím, Albánie, Černá Hora, taky, to je super, všechno. Ale to Rumunsko je prostě mi teďko nejblíž aktuálně. Jasně. A proto jsem tam jel zase, protože už jsem věděl, do čeho jdu a protože jsem tu zemi měl ochutnanou. A to je přesně to, podle čeho si myslím, že se pozná dobrý cestovatel, protože abych to projel po silnici jenom... Nechci teď urazit nikoho, kdo jezdí jen jako na silniční motorce třeba, protože taky znám kamaráda, co tam byl na silniční motorce. Tak ho nechci urazit, ale jenom abych si, protože i na té silniční motorce si to člověk může užít tak, že může říct, tak, že tu zemi ochutnal. To vůbec není limitovaný tím, že jedeš do terénu nebo ne. Lebo to není ani úplně o motorce, ale je to o člověkovi. Tak. To je důležité. A takový je pro mě, to je pro mě cestovatel, ten, kdo tu zemi opravdu ochutná. Určitě se musím pod to podpísat, lebo je strašně veľa lidí tých, kteří povedia, že v té zemi boli, že ty povedia, a bol tam, ale reálně on prešel jen po dělnici. Ale ani nezastavil třeba. Ani nezastavil, ale povedal, že to byla len tranzitná toto. A poví, já jsem tam bol. Hovno, na dělnici, všetko krásné je mimo jej. Ty, keď nevieš, jak ty ľudia žijú, čo majú radi, kde nakupujú, aký majú sociálny systém, neochutnáš ich jedlo. Ty, keď povieš dopredu, fuj, lebo my nemáme more, treba si uvedomiť inak jednu vec. Veľa ľudí prichádza do krajiny, kde máme more a chovajú sa, jak sa chovajú ty, alebo to ahoj, ja fuj na tie veci, ale treba si uvedomiť, my ho nemáme, my sme tam tí turisti, my tam chodíme za tým a hlavne pre mňa je cestovateľ, ale aj človek, dobrodruh, ten, ktorý ochutná, až potom povie fuj. Ne, že povie fuj, jak to vypadá. Ješ prvé do huby, až potom. Nerobiť si názor podľa vizuálne, to robia sedláci. A to isté, jak on hovorí. To nehovorím, že není pre mňa cestovateľ ten, kto raz bol na diaľnici, alebo 50-ka, jasné. Ale aj tady až tým myslel pýtať sa tých ľudí, zistiť o tej krajine viac, pozrieť sa na tú prírodu, vedieť to, vedieť vychutnať, nelen prefrčať a odfarknúť si krajinu. Tak, a to je presne rozdiel s tým pasáčkem, jak sme zapadli. Mohl jsem kolem něj projet a neříct mu ani slovo. Ale já jsem zastavil, snažil jsem se s ním komunikovat nebo mu říct aspoň no, prostě medvěd. A tím jsem komunikoval, poznal jsem toho člověka, mohl mě říct, jeď pryč, jako, nebo nemusel se mnou, ale ne, já jsem poznal člověka, který reálně tam žije v Zapadákově, třeba i sám, a viděl jsem, že ten člověk byl v pohodě a že kdybych mu řekl, mám problém. Ne, no. Úplně přirozeně, to je... Jsme je jedno, lidia, že neumíme jejich jazyk. Jsme lidi, vždycky se jim dohovorí. A v tom je to ten cestovatel. Opravdu je cestovatel, by zastavil a řekl by mu to, nebo by se zeptal, nebo by na něco. A nebál by se ho. Presně. Mal by si člověk, který chce začít s terénem, mal uvažovat právě o výbavě alebo o terénních pneumatikách. Samozřejmě, že ano. Jde o to, že záleží na to, musí si to člověk umět nastavit tak, co od toho očekává, nejenom od toho, jakou má motorku, protože toho taky dost směřuje, ne omezuje, ale směřuje daným směrem, protože ano, na Tenerce 700 Poltares umí čarovat, jako když jede na KTM EXC 300, je to jedno. On, to je ale jiný člověk. Jo, ale 99% neví, o co se jedná. Jasné, prostě špičkový jazdec. Špičkový jezdec, prostě, který na Erzberg Rodeo jezdí úplně nesmysly, to jsme tak odbočili, ale... Člověka vlastně obecně. Člověk si obecně si koupí motorku podle toho, co od ní očekává a k čemu ji chce využívat. A podle toho by měl i určovat nebo směřovat i tu výbavu. Yes. Za prvý, jak oblečení, chrániče, nepojedu v kožený kombinéze na GSu Bavoráku třeba. Jo? A zase pneumatiky, chrániče na motorku, třeba padáky a takovýhle věci, to je taky důležitý. Si umět stanovit to, co od toho očekávám a hlavně a to, co jezdíš. A co jezdíš, přesně. Řeknu si, koupím si tenerku a v životě nepojedu do terénu. Nemá smysl tam dát štuple. Nemá smysl tam dát štuple a padáky třeba, nebo dobře, padáky možná, když bych sebou teoreticky seknul na asfaltu, ale... Ak se rád váláš, tak si jí daj. Tak. Ale tím jsem chtěl říct, že prostě na tom výběru je to důležitý si to umět... Nejdřív si sednout a sepsat si, co od toho očekávám. Dobre, a teraz sa ťa opýtam niečo. Pozrá na to úplný nováčik, ktorý toto ešte nevie si porovnať. My si to vieme porovnať, my to chápeme, ale predstav si, dám ti za ňoho otázku. Kúpil som si tenérku, mám na nej najazdené 0,0 prd. V teréne som nikdy v živote nemohol. Mám si tam hneď obuť ostré štuple,
ako na úplného začiatočníka, alebo by som mal začať radšej s tými nejakými adventure pneumatikami, ktoré ma udržia aj na ceste, kde aj tým, že som nováčik, a začať skúšať pomaličky. Jak by som Když budu chtít jezdit každý den do práce a o víkendech skúšať trénovať niekde na louce, na poli, na šotolinový cestě ten terén, koupím si endurový pneumatiky. Když si řeknu, že teďkon budu měsíc intenzivně se učit na té motorce jezdit v terénu, tak bych si koupil radši drapáky, no protože ty mě v tom podržej víc, než když budu mít tu terénní pneumatiku jako tu adventurovou. No tu adventurovou. Jo, takže tam je to taky důležitý si říct o tom, na co, co s tím chci dělat, kdy to chci dělat a jak to chci dělat. A tím se to vlastně vystříbří. Tím se to vystříbří. Ono je to velmi důležité si uvědomit, že aj tě poměry mezi tými pneumatikami je 80 na 20. Ty druhů je dneska strašně veľa na tantehu. A právě nováčik se nemusí do toho vyznať. A velakrát, bol som aj prekvapený z vlastnej skúsenosti, že velakrát poměry 80 na 20 vedeli fakt urobiť v tom teréne svoje. Hovoríme hlavně o suchom teréne. V podstate o polných cestách, kameňových, lesných cestách, nehovoríme o hlbokom blate, pochopiteľne, lebo tam si zove, si myslím, že nováčik nepôjde hneď prvý deň sa hrabať do jasné alebo skákať. Môže, ono mu to hrozne dá, ale hrozne ho to bude bolet. Presne tak, ale tým chcem povedať, že veľakrát u dobrých kvalitných pneumatík aj keď sa učí s tou motorkou, tak radšej stále myslí na tú cestu viac a zober si nejaké adventure, jak keby si si mal dať štuple, aby sa ti to šmíkalo, anebo tak. Aby si to... Treba sa, jak on hovoril na začiatku tohto videa, není dobre si hneď kúpiť milión koní, ide krok po kroku, k tomu sa dopracuješ vždycky bezbolesnejšie takto a budeš lepší a budeš si posúvať svoje hranice. Jak si myslieť, že keď si dáš hneď štuple, že to pôjde, ne tie kilometre neokrašleš. A tie skúsenosti. Treba to odjazdiť. No dobré kamaráde, veľmi pekne ďakujem. A kto je pre teba motorka? To koresponduje s tým cestovateľom akorát na motorce. Ne, motorkář je pro mňa ten, kdo se za prvý umí o tú motorku starať. Umí. Ne, že říká, že se o ní tak stará. Já to trošku flákám, ale zase já jí to vynahradím jinak. Ale podle mě motorkář je ten, kdo má aspoň nějakou představu. Protože to je jako s autem, s řidičákem na auto. Řidičák na auto může mít kde kdo a neví pomalu ani kam se lede voda do ostřikovačů. Třeba. Ale takhle. Motorkář je pro mě ten, kdo trošku má představu o tom, jak ta motorka jeho funguje. Nemusí vědět všechny technické dokonalosti, ne, ale musí si umět nastavit, dopnout řetěz, musí vědět, kdy má už jako destičky brzdový si třeba i si vyměnit sám, nebo kdy má jet na výměnu oleje a takovýhle věci. A to koresponduje s tím vlastně, s tou odvahou do toho, větí do toho terénu a jet na takovýhle dobrodružství i sám, protože když budu člověk, který neumí manuálně nic a pojedu někam třeba i do Rumunska, tak za mnou musí jet doprovodný vozidlo, musí mít někoho furt na drátě, kdo se o mě bude starat a budu mít full service. To stojí peníze, ano, to je drahé cestování, ale v případě, že jsem motorkář tělem, pardon, tělem i duší, tak prostě sednu na motorku, jezdím. A to nemusí být len Rumunsko. Ono to nemusí, ne. Ono se ti to může pokazit i vedle tvého bajáku. Přesně, což ale, je ta lepší varianta, protože domů to dotlačíš v muzikách. Ale skoro to myslím takým způsobem, že tady až dobře hovorí, že keď je dobré o té motorky něco vědět, lebo potom víš, že identifikovat ten problém. A hlavně, keď to miluješ, tak se tu motorku stará. Přesně, přesně tak. Ano, a to je to, co jsem tím chtěl říct, že motorkář je ten, kdo to miluje tělem i duší. A miluje ten pocit sednout na motorku a jet, a i když jede do práce nebo z práce, tak pořád ví, že mu to něco malinko dá a je to buď to lehký vyčištění hlavy, anebo prostě ten zážitek toho, že se hezky svezu, a to je to, co prostě v dnešní době to taky trošku vymírá možná. A to je přesně zapříčiněný tím těma novejma motorkama, ať samozřejmě technologie je super všechno, kdy máš digitální displeje a všechno, hentem, tohle tom nastavím, všechno, tohle milion nastavení, sednu a jedu. A tam to je. Chci sednout, jet. A to je to, co kazí ten opravdový motorkářský zážitek, protože přijdu, nastartuju, jedu. Ano, říkám to já, který má XT z roku 89. Je to tvůj názor. Je to můj názor v tom, že samozřejmě technologie
Prepač, keby si ty vedel, jak jazdí na tej starej motorke, ty vole, takže ty si môžeš zapíť milión spíčených tých asistentov, v živote to nedobehneš. Ty veľmi dobre hovoríš, lebo ja sa ti po toto musím podpísať, lebo čím viac tých asistentov, ono je to super, že eliminuje chyby jazdcov. Lenže ten jazdec, keď nemá motorku, na ktorej sa naučí jazdiť, Cresne. Tak v podstate len eliminuje. Potom ho dáš na skutočnú motorku a ten je úplne v hajzlu. Áno. Áno, nebo nedej bože nejaký ten systém, ten pomocník, ten systém, ta elektronika třeba selže, nebo nejde a je konec. Je to elektronika, ale přesně, já jsem chtěl říct tímhletím, že kdyby v autoškole jezdili 120-kový škodovky, tak se ty lidi naučí jezdit daleko jinak, bez ABS-a, bez posilovače, řízení, bez ničeho. A když si sednou pak do nějakého jiného auta, tak by se toho tuplem vážili a takhle to je s těma motorkama. A to je přesně korespondující s tím posuvem, že není dobrý 40-50 letý chlap, když si řekne, já jsem si na vojně před 30 lety udělal řidičák na motorku a teď si koupím litra, protože kluci jezdí. Nebo litra, to nemůže jít litr, to může jakákoliv motorka de facto. Ale není na škodu začínat od těch malých. Chce to prostě dobře, tak se mu rok, dva budou smát, že jezdí na 390 a hlavně ten směch nic neznamená. To nic neznamená. Vždycky je to lepší, že to nebolí a že to nestojí tisíce. Přesně tak, protože takových, který... Robíme to pro seba, ne pro ostatní. Tak, tak, tak. A jde o ten pocit toho každýho z nás a jedno, jestli to je 125, nebo 600, a nebo 1200. Je to úplně jedno. To je dobré. Jde o to, jak se na té motorce cítí každý z nás. To bylo krásné. Z nás motorkářů. Kurva, to bylo tak piči krásné. Vážně, ale vážně je to tak, lebo... Já, ano, já mám 600 a baví mě, já nevím, víc než třeba 900 bavorák FGSový. Baví mě to víc prostě, protože... Teraz počúvaš srdíčko. Furt tak, já jsem se trošku tady rozvážil. Ne, ale... je to tak. To, vidíš, víš, kdo je pro mě motorkář? A já mám to stručně. Dobře, jaký rozdíl mezi motorkářem a majitelem motocyklu? Motorkář sebou alespoň jednou seknul. Jo? A čo keď aj môj idel motocykl padlo zo stojánku? Ne, to už je, to je blbec. To je. Ne, je to tak, stop. Ne, stop, tady to končí, je to tak. I mne sa to stalo. Ale ty si bol motokáš, ne, vtedy? Jo, to už jo. Jo, tak on bol blbec, ale. Ja, tady to skončí. Dobre, takže to by bolo. Tadeáši, povedz mi, čo pre teba znamená jazda na motorke iba jedným slovom. A iba jedným. Tak si to rozmysli. Je to ťažké, máš času, koľko chceš, toto je tvoje jediné slovo a je od 20, ako sa na to pozrieš. Ha, ja sa to možná... Ha, te... dobré slovo. Teď som to možná to... Nemáš čas, ne. Máš čas. Jedným slovom, vole. Dobrodružství. Málo. Ať si zatím schová každej, co chce, ale i na asfaltu je to... Možná. Dobrodružství. Svobodu řekne každej, ano, svoboda. Ono, svoboda je o něčem jiným, když... Jasné. Musíš hlídat rychlost tady, než v Rumunsku třeba, nebo někde jinde na Balkáně, tak je to o něčem jiným, ta svoboda tady a tam, ale prostě dobrodružství, tak by to hlavně mělo být. Kdy, pokaždý, když sedneš na motorku, mělo by to být alespoň špetka dobrodružství. Jo, dáme ještě další volta, ne? No samozřejmě. Tady až je slovo dobrodružství. Teraz přichází něco, máš jednu minutu, ne, koliko chceš, dva týždne. Tolik pásky tam nemáš. Ja to každému hovorím, každému potom to vysvetlím, že môžeš koľko chceš. Povedz za seba svoje posolstvo za Tadeáše Kmeťa. Tália, to je jedno. Pošli niečo do vesmíru, keby si mal tú možnosť tú páku teraz niečo zmeniť. Alebo pošli niečo do vesmíru, nemusí to byť o motorkách. Keby teraz si mal toto, že zajtra sa to bude na tvojom funerále rozprávať. Povedz niečo. Pošli niečo do vesmíru. Tadeáš, Kmeťo. Asi bych tím řekl, že je zbytečný, aby si lidi házali klacky pod nohy a že všeho moc škodí. To si myslím, že je moje takové poselství, protože to, že všeho moc škodí, se mi nikdy v životě nepotvrdilo, že by to pravidlo někdy neplatilo. Všeho moc škodí, ale to vlastně vystihuje to, že všechno by se mělo vyzkoušet. Svým způsobem. Ne, že asi není nic špatného, co by se nemělo vyzkoušet. Ano, kromě toho, když někdo řekne zabít člověka, nemusím to zkoušet, to nebudu dělat. Samozřejmě. Samozřejmě bavíme se v normálních mezích, normálních lidí, vzdělaných a intelektuálních.
Takže neházet si klacky pod nohy, nebo nedělat si na schvály, a že všeho moc škodí. Velmi pěkně děkujem. Je to tvoje poselství. Nic jiné nepotřebuješ dopovědět. Já bych se rozkecal, bojím, jsme tady dlouho. A změnilo by se to v úplně jiný pořad. Jo, hlavně by to bylo 18+. A to točí, co bude. No dobře, velmi pěkně děkuji. Bylo to vtipné, bylo to zábavné, bylo to uvolněné. Vela si to sa toho dozvěděli, bylo to určitě velmi zajímavé. Prešli jsme to strašně veľa krajín, bylo to velmi zajímavé. Aj s medveďmi a historie. Celé vlastně jeho slovo symbolizuje Tadeáša. Je to prostě jedno dobrodružstvo, či na motorke, na autě. Dneska jsem s ním mal obrovskou dobrodružstvo. Iba jedno auto jsme poslali do hajzlu. A jenom jedno, to je dobrý. To je dobrý. Bolo, Tadeáši, velmi pěkně děkuji, že jsi tu. Bohužel, bohužel teraz, ale neutečeš tomu, jsme večer, jsme u teba u babičky a já tu právě nemám helmu. Tu mám vonku, aj s propiskou, ale zajtra, presne tak, ale sa mi musíš podpísať na helmu, ale pre nich urobíme niečo iné. Mohol, že sa zatiaľ trošku rozlučiť, iba tak jemne. Ahoj. Ahoj. A teraz urobím, teraz ti ukážem, jak ja dokážem robiť trik. Uh-huh. Vieš, už som ti dneska ukázal, jak ja viem byť Spielberg, ne? My sme hlavne nespomenuli toho medvieda v Maďarsku. Jakého medvieda v Maďarsku? No toho medvieda v Maďarsku, co som slyšel ze stanu. Jo, ale to už je jedno, to zaspíš. To bude v bonusovým. Ale to bude v bonusovým. Daj, bože, že sa nebude, nebude hubkaš. Ale to ti chcem pohrať. Ale ja ti chcem ukázať jeden trik. Jak som ti ukazoval Spielberga, ne? Jak sme boli spolu. Tak on ma naučil jeden trik. Ja dokážem robiť z noci deň. Veľ by si tomu? Sleduj. Bum, a je svetlo, je tu deň. Veľmi pekne ďakujem, že si pozerala toto video. Veľa sme precestovali, veľmi pekne ďakujem Tadeášovi Bráchovi, že vám vysvetlil, jak cestuje on, jak cestujem aj ja, jak cestujú divočáci, ale predovšetkým, tak jak býva zvykom, tak by bolo mi cťou, aby ste sa mi dal na helmu, už na legendárnu helmu a pripojil sa k legendárnym motorkárom. Takže veľmi pekne ďakujem. Ešte vám sa ešte raz chcem poďakovať. Daj to v kľude dozadu niekde, tam to napíš. No? Dobre. Vám sa chcem poďakovať, že podporujete tento kanál, nezabudnite sa stať členom, je tam plejáda videí, ktorý je špeciálne len pre členov, exkurzie, bude vás to baviť, ale veľmi pekne ďakujem, že si nájdete ten čas, dobre ste sa určite zarehotali, ale zároveň, perfektné, veľmi pekne ďakujem. Taky ďakujem. Veľakrát poviem, že a budem s ním jezdiť, u nás to aj tak trošku bude pravda, takže nezabudni dať odber, aby boli informovaní, lebo niečo veľké sa koná, niečo sa peče a určite keď budeš naladený jak na Instagrame, ale aj YouTube Motobulhár, tak sa to dozvieš ako prvá a aj sa zapojíš. Veľké novinky, ktoré za trasu Československom. Takže nezostáva nič iné, jak povedať už moju legendárnu vetu, popojedem, ale tentokrát trošku na divoko. Daj odber, aby si vedel, čo príde. Čau. Ahoj. Exkluzívne, keď sa staneš členom, ti Tadeáš povie, jak zarobiť na svoju prvú motorku, jak si kúpiť svoju prvú motorku. Je tak? Presne tak. Stan sa členom, popojedem.